Potřebuju nový barvy, strašně je potřebuju. To říká ego přirovnat se ke Stephenovi Kingovi, ale dobře. Prostě. Jo, třeba bychom se dostali na afterparty, tak jo, je mě sedři z kůže. Vítejte u 9. dílu podcastu Lizovači štěců, já jsem Michal. A já Simon. A dnešní téma máme motivaci k barvení. Přesně tak, poradíme vám, jak se sami motivujeme, jak by to mohlo fungovat na vás a jak se tak jako nenechat úplně spálit, aby jsme nevyhořeli. Rozhodně. Já s tím teda mám hodně zkušeností a určitě mám i hodně ověřených tipů a triků, jak teda se motivovat co nejlépe k barvení. Ale ještě předtím, tady ještě máme předtím co? Si tady pokecáme. Yes. Tak, jak se vede? Hele, co novýho? V pohodě. Ale pozor, aby to nebyly novinky z novinek. Ale ne, novýho, nebudou to novinky z novinek. Jakože v pohodě, naštěstí teda už alergii nemám, okay. Žádné rozsáhlé alergické reakce jako minule, ale no, měl jsem trošku takový health scare, trošku mě vystrašilo srdíčko, no, že okay. Jsem měl takový nic moc problémy, ale naštěstí to snad nic není, ano, taky snad vypadám jako v pohodě, že sice nejsem učasaný, to jsme taky řešili, ale to je vůst. Tady máme ve studiu takhle jako vítr a je to taky jako hezký, jako modelky. No a jinak v pohodě, no. Trošku mě štve, že jsem nevydal další video, ale to už je na cestě, ale... Řekneš jinak... nám téma? Řekneš mi téma? Hele, jako spíš se nech představit, ale nech Nechám se překvapit. Okay. Ano, protože... Jako sice mám v hlavě nějaký téma, ale možná bude jiný. OK. Dobře. Takže uvidíme, no. Jo, počkej, takže ty ne, já myslím, že už to máš natočený. No, já mám natočený záběry z barvení. Jo, to je taky strašně zajímavý, jo. Teďka, to jsou věci, které se moji anglicky mluvící diváci nikdy nedozví. Ale můj produkční proces, co se týče videí, tak je, má vlastně... Můžu dělat video dvěma způsoby. Jo? Buď vím dopředu, o čem točím, okay. A všechny ty záběry, co natočím, tak jsou účelně jenom kvůli tomu, aby byly použity ve videu. Máš nějaký scénář a plán a hotovo. Přesně. Okay. A všechno točím jenom kvůli tomu, aby to bylo ve videu. A potom mám druhý typ produkce, kdy natočím nejdřív to barvení té miniatury. Jasně. A jako můžu už vědět, o čem to bude, a nemusím. A potom já udělám nějaký skript, a udělám nějaký téma, vymyslím si nějaký téma, který můžu, na který můžu, na, teda, kde můžu prostě využít ty záběry z toho barvení. Jo, takže tak, no, prostě, když točím hodně toho barvení, tak můžu být víc kreativní, nebo jako můžu si to prostě vymyslet potom, až když už točím. A co je pro tebe lepší? Jako záleží, protože ten první druh, kde nejdřív vymyslím téma a všechno točím jenom kvůli tomu, abych to dal do videa, tak většinou tyhle videa jsou víc strukturované, nebo lépe strukturované, protože to vím dopředu. A taky většinou vím, že fungují, nebo to se týče zhlédnutí na YouTube, tak fungují lépe. Okay. Ale co se týče nějakého komfortu, anebo i toho, abych jako něco nabarvil reálně, tak samozřejmě ten druhý způsob, protože většinou to znamená, že nabarvím tu miniaturu od začátku až do konce. No jasně, no, ale při tom první, kdyby jsi měl, že dneska budeme dělat, nevím, NMM čepele, tak namaluješ 10 NMM čepelí a zbytek kašleš. Přesně, okay. Přesně. Jo, jo. Jo, nebo jsem měl video, kde jsem se bavil o štětcích. Jo, a tam jsem taky prostě nedobarvil ty modely. Tam to bylo fakt jenom kvůli těm štětcům, všechno jsem natáčel kvůli těch štětců. Jasně. A jako nakonec jsem neměl žádný nabarvený model, takže jako to je ta nevýhoda. Výhoda je taková, že je to více strukturované, je to více... ten divák rovnou ví. Jasně, je to víc zaměřený na to téma. Přesně tak, přesně okay. Tak. Jo? Takže oboje má výhody, oboje má nevýhody, no. Zajímavý. Tak to máme super insight z tvýho jakoby... Day job, jakoby ten, víš, tohle to je, jako tohle je to hobby a tam to je ten, jako to práce. No a co ty? Hele, já jsem mám vlastně asi super, v práci je to teda tak jako teďkon trošku víc než normálně, ale paráda, blíží se nám léto, takže nějaký výlety, nějaký kontrast se nám blíží a je to super. A náš workshop, první workshop se blíží. To jsme měli možná zmínit úplně na začátek, co? Já nevím, kolikátý jsme minutě. Já to tady nevidím, protože nenatáčíme na OBS. Já myslím, že to můžeme zmínit teď. Jo, jako čím dřív, tím líp, že jo. Natáčím asi 3 nebo 4 minuty. Tak,
workshop. My vám moc děkujeme za projevený zájem. Je to neuvěřitelný. Opravdu těch odpovědí. My jsme teda obeslali všechen ten list, ten seznam všech těch zájemců. Takže ten, kdo se tam dostal, tak gratulujeme a těšíme se na vás a pravděpodobně jste už v té WhatsAppové skupině. No a vlastně počkej, ale aby jsme to dořekli, tak no. Jsme vzali ten list těch zájemců, tam jsme napsali, kolik bylo poledne třeba, dejme tomu. Byla tak jedna hodina. No. No. Tam jsme napsali a s tím, že vlastně vy jste nám měli odepsat, kdo teda jako opravdu chce, no a prostě jsme těch 15 lidí vzali a hotovo, protože máme jako omezený místo. No a bylo to plný jako nahned vlastně, bylo to strašně jako hezký, ten support od vás je super. Takže jestli jsme se vám vlastně třeba na tu vaší zprávu nevozvali, tak bohužel jakoby jste velmi těsně pod čarou a všichni. A můžete se teda těšit na další termín, na kterém už teď pracujeme a dáme vám co nejdřív vědět. Já bych teda ještě chtěl zmínit, že jsem se snažil fakt odepisovat, jak to šlo. Ale my jsme těch e-mailů dostali strašně moc, jo. Takže no. Já jsem pořešil ty, co měli zájem jako první, těm jsem odepsal. Pokud jsem vám neodepsal, tak pravděpodobně se na vás nedostalo. To je bohužel, ale fakt si toho strašně vážíme a velmi brzo vám přijde další e-mail, takže si nás nedávejte do spamu, ani do ignoru, ani do ničeho a budeme se těšit při příštím workshopu. Jo, to jsem taky rád, že většina lidí, ne většina, všichni lidi, kterým jsem napsal a třeba nemohli ten termín, protože taky byly odpovědi, že jo, nemůžou, jo, vím. A, tak říkali, že je máme nechat v tom seznamu a že je máme informovat, až bude další workshop. Jo. Takže pokud třeba vy máte návrh, jaký datum by se vám přibližně hodilo, my uvažujeme o červenci. Můžu říct to datum? Jo. Hele, klidně řekni tady to datum a vy se nám můžete ozvat třeba v komentářích nebo třeba i poslat e-mail, jestli by se vám to hodilo a my uvidíme, jestli se s tím dá něco uvařit. Jo, byl to víkend 20 a 21 červenec. OK, tak zvažte vy, diváci, jestli se vám to hodí a případně se nám můžete ozvat. A uvidíme, jestli... My teda teď probíhá nějaká jako komunikace i s tím prostorem, mm-hmm. jestli vůbec tam bude volno a tak, ale předběžně můžeme říct, že další plán je nějaký tenhle ten datum a velmi pravděpodobně brzo to bude mít potvrzený a dáme vám vědět. Přesně tak. Každopádně ještě jednou chci zdůraznit, pokud jsme vám neodepsali, tak se moc omlouváme, ale opravdu těch e-mailů bylo moc. No nečekaně moc. Jako já bych fakt, teďka kdybych si sedl třeba na 10 hodin, tak je možná šance, že bych odepsal všem. No. Takže no. Opravdu to není o tom, že jsme vás chtěli vyignorovat nebo to, ale opravdu jsme prostě to udělali poctivě, takže jsme napsali a ty jsi vlastně vybral těch prvních 15 lidí, kteří měli teda odpověď, jakože jasně ten termín můžu a chci. A ty se teda jako pozvali a už jsou ve WhatsAppové skupině, kde dostávají nějaký další info, nějaký přesnější podrobnosti a s kterýma se tam teda zanedlouho uvidíme. Jo. Je to přesně tak. No každopádně, jak jsi ještě říkal, že jsme to vyprodali téměř hned, já jsem byl trošku skeptický, že bychom to třeba vyprodali první den, ale my jsme jako vlastně nasadili trošku nižší cenu, než jsme původně tak, chtěli, no. Že jo, protože jsme si říkali, jo, tak je to první workshop, tak jako nebudeme dělat, že jsme tady nějaký jako světový barvíři a hlavně nevíme, jaký o to bude zájem, tak jsme dali prostě cenu takovou, jakou jsme dali. Jestli vám přišel e-mail, tak víte. A tak jsem si myslel, že to naplníme za víkend. Jo? No, my jsme to odeslali v pátek. V sobotu. V sobotu to bylo? Myslím, že v sobotu. Ne, bylo to v pátek. Bylo to v pátek. To bylo? No a právě, ale že... Ale jako třeba za 2 hodiny, ne? Ne, to ale bylo to jako, jako že do večera. Den, za ten jeden ano, den. Ano, ještě v pátek se to zaplnilo. No. Což je fascinující. No. To nás jako fakt překvapilo, protože my jsme samozřejmě ta cenotvorba probíhala... Já nevím, se sečtením nějakých nákladů, blablabla a prostě toho, co nás to bude stát. A pak jsme si řekli, OK, to stojí X a podívali jsme se na zahraniční barvíře, podívali jsme se na jiný workshopy a teď nám to přišlo jako, že vlastně jsou jako drahý, nebo víš, jako že třeba ten Bančí, když to jako poslal, že by jako přijel do Čech a tak by to stálo úplně, já nevím už ani kolik to bylo, strašně moc, tak jsme si řekli ne, aby tam vůbec někdo přišel, ať to nemusíme rušit, tak jsme to tak jako... No, a jsme překvapení, děkujem, je to super. Jo, díky moc.
OK, tak to je co se týče workshopu. Každopádně my budeme mít furt v popisku videa ten odkaz na ten čekací list, na tu čekací listinu, tam se můžete přidat a pokud budeme něco organizovat, tak budeme obepisovat celý ten seznam. Jo, přesně tak. Budeme to vlastně vás budeme kontaktovat vždycky, když bude něco novýho, ať už já nevím, workshop, nebo jak jsme se bavili o nějakém tom eventu, eventu. To jsme řešili na podcastu? Jo, minule jsme to tady řešili, bylo to, já jsem to měl jako tu novinku, jak barvili ten víkend těch 48 hodin a pak z toho... Jo, tohle. Tohle. OK. Takže případně jako cokoliv, co by se tu dělo, tak bychom vám asi dali vědět. Furt ještě teda nemáme Facebook, ale já vlastně nevím, jestli bychom měli čas ho zpravovat, takže... Ale tak jako to je o tom udělat facebookovou stránku, nebo instagramovou stránku, možná spíš jenom Facebook. Asi tak... Facebook, ten je lepší na takovou tu komunikaci s těma lidma, máš to i, skáče ti to do mobilu a všechno lepší než Instagram, ten mi přijde takovej... Ale, jestli něco bude... Jestli něco bude, tak to budete vědět, ale my tady teď nic neslíbíme. Přesně tak, a jestli to bude, tak to najdete v popisku videa. Přesně. OK. Co se nabarvil? Já jsem začal barvit figurku na workshop. Paráda. Konečně. Strávil jsem s tím jako, já jsem měl fakt jako takový dost nepříjemný den. Nějak úplně jako pracovně. A to mimochodem bude asi i součástí našeho tady motivačního speeche, našeho proslovu a tématu a tak. A mně to moc nejde, když mám na hovno náladu. A já potřebuju si to jako v tu chvíli jako uvědomit a přestat se do toho tlačit. Takže já i když si jako řeknu, že tady mám celý odpoledne nebo celou sobotu nebo co to bylo za den na to, abych si barvil ten model, abych ho někam jako posunul, tak já když po dvou hodinách zjistím, že jako mi to mě něco sere nebo víš jako, že něco honí v té hlavě, tak já to potřebuji dát stranou. A je fakt blbý, když pokračuju. Pak to půjde celý to poseru, to můžu vyhodit. Takže já jsem jako přestal asi po dvou hodinkách, tak jsem si tam nahodil nějak jako oxycht a trošku toho brnění, říkal jsem si, že ho udělám trošičku jiný než stříbrný. A zatím jako je to dobrý, zatím mě to jako baví, ale mám v tom, nevím, dvě hoďky, tak jakože příjemný sketch. Takže ty bys řekl, že když barvíš, tak jsi hodně ovlivněný tím, jakou máš náladu. Jo, když je to jako fakt, jako ne tolik, ale když máš fakt, nebo když já mám fakt jako hodně blbej den, a tak mě to jako nejde prostě. Já prostě se do toho musím jako vnutit a jakmile se do toho začnu nutit, tak je to jako úplně blbě. Tak jsem schopnej, takhle když... Nechci, aby to vyznělo úplně blbě. Ale když tam bude zakázka, já nevím, 50 modrých mariňáků nastříkaných pistolí, tak to se do toho klidně donutím, to je jedno. Jo. Ale ve chvíli, kdyby to bylo jako kreativní uvažování nad tím, jak bych si tady tenhle ten model na ten workshop mohl namalovat, aby byl trošku jiný, aby byl víc jako artsy, aby byl jako zábavný, no tak to je už jako používání toho mozku a to už mi nejde v tu chvíli, když jako se do toho musím nutit. OK, zajímavý. Ale barvil jsem si chvilku tohleto a budu pokračovat dneska, takže se jako těším. Tak to je paráda. Takže už to máš, jakoby, už se blížíš k tomu, že to budeš mít skoro nabarvený, nebo? Už tam tak jako z půlky. A já to chci mít, já to teda nebudu tady dělat na Golden Demon a smooth as fuck, ale já chci pak tam jako fouknout nějaký jako inky, abych tam přidal nějaký světlostíny a chci zkusit udělat hodně zatmavenou pravou stranu ksichtu, protože to mě nikdy moc nešlo. Mně to vždycky přišlo, že buď je to moc tmavý, anebo už jsem se moc pušnul do toho, že je to skoro stejný jako ta strana na druhý straně. A nepřijde ti, že zrovna tady u toho skulptu, jako takhle, pokud budeš dělat, že polovina celé té miniatury je ve stínu, tak to dává smysl, ale mně přijde, že zrovna ona má nějak stažený ty vlasy, ne? Má, no. Že to jako podle mě moc tam nesedí. No, právě, já jsem si to tak jako rozhodil na tom obličeji a říkal jsem, že si to musím pak jako pořádně rozmyslet, až budu pokračovat, protože mi to přišlo takový jako divný a pak jsem si začal užít v tom ksichtě a pak jsem začal jako užívat to brnění, protože mě baví, že jako, tady dáme fotku, že to není klasický Chris, ale že má takový ty pláty nad sebou do boku, to mě jako baví, tak jsem, a ona, vlastně já jsem jí dal, že levou stranu ksichtu má světlejší, ale tam není vidět skoro žádný to brnění, že ona tam má tu ruku s tím pláštěm. Jo, jasně. Ale já si chci užít to brnění, který je tady. Jo, takže já jsem se jako rozsvítil a teď mám tady ten ksicht tmavej. Takže je dost pravděpodobný, že se dostanu do toho, že to udělám světlý víceméně celý. Jo. A pak tam ze spoda třeba přidám jenom, víš co, zleva fialové inkou, zprava modré a budu dobrý. OK. Dobrý, no, takže to je, co jsi barvil ty. Co jsem barvil já, no. Já jsem barvil model do soutěže Kingdom Death a tomu jsme se taky snad bavili. Bavili jsme se o něm, že ho budeš dělat. Jo, no tak už je hotovej. A tady zase uvidíte snad fotku. A to bude teda i vlastně v dalším videu.
A docela jsem si to užil, no. Ten model není nějak originálně nabarvený, protože tohle je takový jako... ne klasický, ale... Je v tom barevném schématu, v jakém má být. Podle loru. Podle, prostě. Ano, podle, přesně, podle toho příběhu. A trošku jsem udělal něco zajímavějšího s tou bejskou. To, tu jsem udělal tak, že jsem vzal pěnu konstrukční od AK Interactive. Tu jsem nějak vyřezal. Do já toho jsem... ti do toho skočím, aby nedošlo k nějaký jako mailce, tak to není jako, jako pěna ve spray, ale je to fakt jako, jsou to desky. Jsou to desky, že jo? Takový malý destičky. Je to jako polystyren. No. Je to jako, kdybyste vzali, když vám přijde televize domů, tak jo, máte takový ty bílý polystyrény. A tak to je něco podobného, akorát je to lepší, že se vám to nedrolí do skurvených kuliček. A, no takže jsem měl tady ty polystyrény, nebo tu pěnu konstrukční, to jsem trošku nařezal. A, do toho jsem dal byty Kingdom Death z basic. A vypadá to podle mě docela jako zajímavě. Na to jsem teda ještě dal texturovou barvu, aby to nevypadalo jak prostě plochá pěna, že jo. Nice. No ale fun fact je s tou Dirty Down věcí. To jo. Mě jako baví. Zajímavý je, že jak jsem už finišoval tu miniaturu, tak jsem tam používal pár suchých pigmentů, což jsou super věci na basky. Jestli nevíte, co je dry pigment, tak to si najděte, možná to dáme do popisku videa. Možná. Můžeme dát můj affiliate link do popisku videa. Oh, jestli se nenasere, že? Já vydělávám prachy. No jasně. Je mě sedří z kůže. Každopádně to je prostě suchý pigment a je to super, když dáte třeba basky, písečné basky. Nebo jakýkoliv jiný. Má to prostě takový typický suchý vzhled. Jasně. Paráda. A kromě tady z těch pigmentů jsem tam taky použil speciální efekt od Dirty Down firmy. Nebo jo, to Dirty produkt. Down. Ne, Dirty Down je ta firma. OK, tak od Dirty Down a oni mají efekty jako res, mech a ještě něco. Oxidaci. Oxidaci, ano. A já jsem použil ten mech, jenže ten mech stojí občas za viliš prša. To nejde ani jinak říct, protože občas, když ho aplikujete na tu bejsku nebo kamkoliv, kde ho chcete, tak vám prostě stmavne a neudělá nic a máte tam mokrý, tmavě zelený flek a to je všechno. Mně se to naštěstí vydařilo a troufám si říct, že na té bejsce to vypadá jako věrohodný mech. Jo, vypadá to dobře, ale jako opravdu je to, jednou se to povede, po druhý ne, no. Je to tak, je to jako divný produkt. Je to gambling. Oni teda mají ještě tu res a oxidaci a co jsem slyšel, tak ta res je mnohem lepší, ale nemám zkušenost. Já myslím, že když jsem to kupoval, tak res nebyla skladem, takže já mám jenom oxidaci a mech. Hmm. Každopádně zase tady bude snad obrázek ze zadu na tu bejsku a tam uvidíte, že ten mech vypadá docela v poho. Takže to jsem barvil, potom jsem začal teda finálního třetího inkubu na Golden Demona. Ok, dobře, ty. Toho jsem začal včera na streamu a mám rozdělanou teprve pravou nohu. A to je všechno. O 10 hodin později mám rozdělanou pravou nohu, jo? No, byly to 2 hodiny, ale pořád ta noha není dodělaná. Někdo má 2 hodiny na celou miniaturu, že jo? No, jasně. Takže to je to, co jsem barvil já, no. No, ale ty z toho stihnul taky docela dost. No, jednu miniaturu jsem stihl. A do soutěže. To je pravda. Vlastně tady ta miniatura je do té soutěže Kingdom Death, no. Ale, jako jsou tam věci, se kterými nejsem 100% spokojený. Mně se tam líbí to zlato. To zlato je hezký. A víš, co je fajn? Že zrovna tu zlatou jsem speciálně natáčel tak, abych z toho udělal ještě separátně tutoriál na Patreon. OK, to je dobrý. Takže to je vlastně teďka poprvé, co budu dělat nějaký jako special tutoriály na Patreon. Vlastně já bych třeba stihl nabarvit toho víc, ale dělal jsem právě special tutoriály na Patreon a PDF tutoriály, které tam budou. A vlastně, jestli jdete zrovna vy, nebo ty, jestli jdeš zrovna na náš workshop, tak uvidíš ty tutoriály na tom workshopu. Yes. Ale jsou to taky jako zatím velice základy, no. A tak to se nám hodí, tím aspoň nemusíme to dělat znova, využijeme tvoji těžkou práci. No rozhodně. A na tu teorii je to úplně super, že? Jo, souhlasím. Ono, taky je to koncipovaný tak, aby ten člověk si to mohl prohlídnout, pročíst a je to třeba v 10 stránkách na jedno téma a ty témata jsou 3. A aby to jako tak nějak pochopil a rovnou mohl využít. Jo, že to nejde jako nějak úplně extra do hloubky a aby se vám zamotala kebule, to úplně ne. Takže to je to, co jsem dělal já. Kdybych nedělal ty tutoriály, nabarvil bych víc, ale nabarvil jsem to, co jsem nabarvil. Jo, ale myslím, že ten Kingdom Death model je moc hezký, to je cool. Možná bys ho mohl přihlásit na kontrast.
To jsem vlastně chtěl udělat, ale ještě jsem ho nezaregistroval, to je pravda. Takže to musím udělat. Udělej. Aspoň si prohlídnu, kolik je teďka, kolik je teďka entries. To se těšíme, to mě zajímalo. Protože co jsem se tam hlásil, tak tam bylo snad jako pod stovku přihlášení. No já když jsem se hlásil, já jsem se hlásil pár dní po tobě a bylo tam 160 nebo 180 nebo něco takového. Takže mě zajímalo, protože teď už se to blíží, teď už je to já nevím za 14 dní vlastně, za 14 dní, teď je 14. Tak. To je pravda. Se musím jenom takže máme ještě jeden díl a potom je Kontrast Festival. Yes, mimochodem viděl jsem na skupině Barvení miniatur, že někdo chce taky jet na Kontrast. A hromada lidí, teď my budeme vyzvedávat jednoho toho kluka v Čechách. Někde. Někde. A mezi tím tam psali další lidi a ptali se na to, kolik je vstupný a tak. Takže jo, to opravdu, jo, tam bude hodně lidí se chce zastavit, to je jako dost dobrý. Jo, samozřejmě kromě starý gardy, že jo, který tam jezdí každý rok, tak i lidi, co tam ještě nebyli. Super, to jsem strašně rád a třeba si tam můžem i pokecat a tak. No. Jo. Takže tak, to je asi k tomu, co jsme barvili. Chceme ještě něco třeba k tomu kontrastu nebo k těm soutěžím, když jsme to nakousli, nebo ne? No, víš, co je zajímavý, že včera nebo dneska bylo na SMC Facebooku napsáno, jo, že už jsou otevřený registrace do toho hotelu. Jo, já jsem to řešil na svém Discordu celý dopoledne. Full. Prostě, nazdar. Ale pozor, jo, to je jako, co rozumím, tak to je nějaký kongresový centrum. No jestli to je normálně hotel, jakože to je obrovský, to je myslím, že NN hotel kongresový. A to má třeba 400 míst, že jo? Nebo víc, to bude mít asi třeba 1000, že jo? To jako klidně i víc. No ale hlavní je, že nejsou. Ano, nejsou. Vyprodali se během 15 minut. No já jsem byl fakt naivní, já jsem si totiž nevšiml, že tam přistál ten status. A všiml jsem si ho o 2 hodiny později, tak jsem vzal takhle ten mobil a ale což je to? Ne, to mám blbý datum jenom. Jaha, on je plno, tak nic neuděláš, nic. No, takže to je smůlička pro nás. Já jsem si teda zabukovali jiný hotel a budeme na jiném hotelu, který je 11 minut od toho, kde bude SMC. Chůzí? Ubrem. Tak to mám stejně. Já mám hotel přímo na letišti, což je mimochodem cool, já jsem se na to docela těšil, protože já mám fakt jako ten letištní hotel, takový obrovský, krásný přímo a koukáš z okna na tu runway. No počkej, a nebude tě srát, že tam jako... No ne, já jsem jako chytrý kluk, já jsem si nejdřív přečet recenze no. A prý je to úplně mega dobře odlučněný. Huh. Takže budu, já přiletím letadlem a budu přímo na svém hotelu. Takže to budu mít takový jako velmi comfy, tak se jako těším. Zajímavý to, jo. A je to taky 10 minut ubrem. Když to jsou vlastně co, půjdeš tam 2 dny, že jo, půjdeš tam, já tam přiletím v pátek, tak tam půjdeš v sobotu a v neděli, takže to jsou 4 jízdy Uberem. Jo, to je v pohodě, jako kdyby to bylo něco víc, tak pro boha. Ale hlavně teda ten hotel je i jako levnej, mě to vyjde asi na 2 na noc. To je hodně dobrý. No, myslím, že to mám za 6 000 za celý ten víkend, ale já jdu od pátku do pondělí do rána. Protože já jsem netušil, v kolik hodin tam bude vyhlašování nebo něco a já pak nechci jako řešit, že vyhlašování je v 5 a já v 5:20 musím, vole, sedět v Uberu směrem na letiště. Že? No jasně, to by bylo insane. No OK, tak to je asi teda zbarvení a soutěžím. Kontrast bude teda za 14 dní a jestli nad tím uvažujete, tak klidně... Hele. Myslím, že by jako takhle, to je vlastně jak s tím SMCčkem, když jsme řešili ten lístek, že stojí asi, nevím, nic, 8 euro, ale takže když už se rozhodneš, že tam pojedeš, tak je ti to asi jedno. Ale pokud byste byli někde blízko a chtěli, tak tady lístek nestojí nic. Nic. A je to hezký. A je to zajímavý, že tím, jak je to zadarmo ten lístek a jak tam minule, já jsem to byl minule poprvé, tak jak tam kolem je takový ten jako food court, nebo spíš jakože venkovní prostě stánky, jsou tam stánky s jídlem. Který tam normálně nejsou. Oni jsou normálně na parkovišti, to tam oni by měli vybukovaný jako parkoviště a tam byly navezený ty food trucky. Tak bylo zajímavé, že jako z té Varšavy tam chodili úplně random lidi, víš? Jako, že prostě můžeš se jít najíst, můžeš jít dovnitř, nikdo po tobě nechce vstupenky, nikdo po tobě nechce nic a najednou tam vidíš prostě vystavený modely. V prvním patře se hrály deskovky, což myslím, že tentokrát snad nebude, nebo jsem slyšel, že nebude kvůli tomu, aby měli místo na figurky. Nejsem si úplně jistý, ale... Takže to bylo takový jako fajn, že úplně jako lidi úplně nepolíbený, co šli třeba okolo, tak tam zalezli. To bylo jako cool. Takže kontrast za 14. To už se těším to. Já taky. Už jsem si koupil nový objektiv, aby se mi líp fotilo, takže já to vyzkouším. Doufám, že to bude fungovat, nebo vytáhnu starý, no, co děláš.
No já si vezmu taky foťák, no, vlastně asi tajstén a budeme dělat mini vlogy, jak minule. Děláme vlogísek. Jo, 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 je to tak. To bude fajn. Akorát to bude teda delší ta cesta, no, se pak musíme domluvit, kolik budeme vyjíždět. Jako mě to je fuk. Mě taky. Tak asi v pohodě. Asi se domluvíme. No, tam záleží, jestli jako se chceš jít podívat do Varšavy v pátek, protože upřímně Varšava je fakt hnusný město, nechci nikoho urazit, ale je. Bohužel. Takže my jsme minule vyjížděli fakt jako ve 4 ráno, aby jsme měli v pátek ještě na Varšavu, jako na nějakou tour de Varšava. Ale vlastně jakože, no jedeš myslím 7 hodin. A jak to, že to je hnusný město? Prostě je. Okay. Ono, jak bylo, a teď jako jestli si mě tady povodí nějaký jako historický fanda, jo, který to má načtený, tak budu fakt za trapáka. Ale ona byla, že jo, zničená za druhý světový války úplně brutálně a pak se jako opravovala a vystavila se zpátky. Ale ona se vystavila hodně v takovým jako divným komunistickým funkcionalistickým slohu. A třeba to, jako brutalismus. Jo, ale třeba to úplný centrum, je tam takový barák, který vypadá jak ten, jak se jmenuje ten hotel pod Kulaťákem na Dejvický, ten diplomat, nebo nem, nějak takhle, člověče. Nebo jak ten hnusný barák z Krotitelů duchu jedničky, takový prostě úplně mega hnusný barák tam je uprostřed. A k tomu, aby to měli cool a zajímavý, tak postavili mrakodrapy. Jakože. Takže jsou tam taky ty office buildings, který jsou celý skleněný a u toho je tohle, mezi tím je to nákupní centrum. A je to takový hnusný. Jsou tam dvě hezký místa. Jsou tam dva food courty, které jsou jako velmi originální. Jeden je z nějaký bejvalý telegrafní společnosti nebo z něčeho, že třeba bankomat vypadá jak ze steampunkovýho prostě filmu. A celý je to takový jako strašně cool, tam bych šel na jídlo, že to je fakt jako mega dobrý. Tak tam můžem první den. No. Já bych třeba šel jenom tam a ještě bych se, mají tam Games Workshop? Nevím. Měli by asi, že jo? V Polsku obecně a Varšava je jako dost velký město na to. To by mohli, no. Tak můžeme dát tohle a třeba Games Workshop. No, to bych dál. A případně to se podívat, kde je tam nějaký levnější workshop. Víš, jak ten gnom, nebo který si... Jo. Gnom sklep. Přesně. Takže, ale jinak jako já jsem si tam prošel, samozřejmě zajímavý je to muzeum té války, že jo, ale to je jako deprese, jako svině tam asi znova nepotřebuje. Jako já tam znova nejdu. Ale ne, jako fakt nemusíme vyjíždět ve 4 ráno, aby jsme si obešli Varšavu, když jako říká, že není moc pěkná. Mně stačí fakt jenom se nějak rozumně najíst a třeba do toho workshopu a no, to myslím, je všechno. Myslím. Ale to jsi mi připomněl, jak jsi říkal, že jsou tady jako, že stará historická budova vedle mrakodrapů. Byl jsi třeba někdy v Izraeli? Ne. Protože tam je to úplně stejný. Já jsem byl v Tel Avivu a tam je prostě jurta, jo, v podstatě, nebo jako budova, hliněná budova, nebo jako, ne z písku, ale prostě fakt jako historická budova a vedle toho jsou skleněný luxusní mrakodrapy. To je jako ultra mindfuck. Třeba to tam už není, jo, ale když jsem tam byl před pár lety, tak to tam bylo a strašní kontrasty. Ale třeba Londýn to zvládnul. Jakoby tam přijedeš a máš tam, že jo, Big Ben, Tower, blabla a kolem máš ty mrakodrapy a je to jako moderní. Ale tady to vypadá fakt hnusně. Já nevím, až to bylo celý pochcaný. tak uvidíme. OK. Takže tak. Takže kontrast za 14 dní vlastně. Za 14 dní od vydání tohoto videa budeme už v autě. To je pravda. Musíme potom vymyslet, jak to uděláme s dalším dílem. To natočíme a pak to jenom pošleme v pátek z auta. OK, to zní rozumně. OK, tak jdeme na hlavní téma. Jdeme na hlavní téma. A tím motivace. Je prostě motivace. Jak se motivuješ? Protože, jakoby, já tím, že to, se omluvám, mě tady pípají chytrý hodinky, to je vždycky zábava. Já to mám jako jednodušší, jiný, protože prostě to nedělám fucking jako full-time job, že jo. Já, jakoby, když budu chtít, tak budu malovat, a když nebudu chtít, tak nebudu a fakt mi budou chodit prachy z práce, pokud do ní nezapomenu chodit, takže jakoby já to budu mít asi víc easy. Tak jo, já bych barvil, tak si musím pustit Rockyho Balboa a a potom můžu barvit. Okay. Ne, dělám si prdel. Já jsem teďka v té fázi, že v podstatě, pokud nejsem fakt jako hodně unavený, tak můžu barvit, kdy chci. Jo, okay. A v podstatě jelikož je tady z toho moje práce, tak jako je to i potřeba, že jo. Že pro mě už je to tak zautomatizovaný, že nad tím nemusím přemýšlet, jako jestli se mi chce, nechce. A já to beru jako když si jdeš vyčistit zuby, nebo jako když jdeš prostě třeba do fitka. Jo, prostě to musíš udělat, nebo do sprchy. Prostě to musíš udělat, je to rutina,
dej skrz ten proces a barvíš, jo, takže, ale když jsem, ale asi bude spíš zajímavější se na to podívat, když jsem tohle ještě, když jsem se ještě tím barvením neživil. Ale já bych se chtěl k tomuhle vrátit, to mě zajímá. Takhle, já když se podívám do té vitríny, co je před náma, tak vím, že ta odpověď bude asi jako ne, nebo je to v pohodě. No. Ale když je to rutina, jsi schopný jako tvořit to umění? Jako v, já, jakoby, já, jako v uvozovkách, nebo víš, jako že prostě, já, to chápu, já si dokážu prostě jako rutinu představit 150 fucking mariňáků a jedeš. Hmm. Ale jakože, říkám, já to vidím před sebou, takže já vidím, že každý ten model je jiný, každý ten model je jakoby nějak jako jiný, výjima tamhle těch armád, ale jestli v té rutině jsi schopný jakoby fungovat jako kreativně? No hele, odpovím na otázku otázkou. Možná několika otázkama. Určitě znáš Stephena Kinga. No jasně. Asi víš, že on vydává docela dost knih, že jo? Jasně. A ten nepíše knihy jenom když se mu chce. On to prostě dělá furt, jo. Nebo byl takhle s ním nějaký interview, nebo snad je o tom nějak psal v nějaký knize. To říká ego přirovnat se ke Stephenovi Kingovi, ale dobře. To jsem zase jako nechtěl, aby takhle vyzdělo, jo. Ale potom je ještě jiný autor, teďka si nepamatuju. John Grisham třeba taky. Kdo? Grisham píše taky vagóny knih, že jo. Toho. No, prostě je hodně autorů, který jsou jasně hodně konzistentní, jo. Jasně. A to je jako vlastně na pointa. Potom ještě jeden autor, který je přezdívaný Taylor Swift knižního světa, protože je strašně populární mezi všema. To je jedno. Ale tady si autoři prostě píšou třeba každý den x stránek. A ty díla jsou furt super. Okay. Jo, jedno je lepší, jedno je horší. A já taky mám miniatury, třeba se kterou jsem spokojený víc, nějakou jsem spokojený míň. A to je jako přirozený. Ale myslím si, že když děláš něco takhle konzistentně, tak můžeš jakoby tu kreativitu ze sebe v úvozovkách jako vytlačit. OK. Jo. A pokud samozřejmě chceš mít nějaký zajímavější nápady, nebo úplně nápady na určitý schéma, nebo nějakou kompozici unikátní, tak ano, je pravda, že tady to mě napadá většinou, když nebarvím, ale když prostě třeba brouzdám na internetu, jo, dělám nějaký jako uvolněný činnosti. Ale přece jenom víc jak 90% té práce není o vymýšlení toho konceptu, ale o tom, že musíš realizovat, a barvit a prostě dávat ten pigment na ten plast. Jo, to je 90, víc jak 90% té práce. Takže nemyslím si, že to je problém. Okay. Jo, máš asi. A myslím si, že je hodně barvířů, co to má taky takhle, jo. Že když si vzpomeneš třeba Erik Svensson, taky jako furt barví nový a nový věci. Nebo obecně ti lidi, co dělají boxarty, tak furt barví nový a nový věci a vypadá to peckově všechno od nich. Takže myslím si, že to je v pohodě. Dobře, promiň za přerušení, povídej. Ne, v pohodě. Já už ani nevím, o čem jsem mluvil předtím. Po tom začátku, než to začala být práce, jak ses motivoval. Jo. No, pro mě asi... My děláme tady ten koníček, protože nás to baví, jo? Okay. Podle mě, jestli člověk se musí nutit do toho, aby dělal tady ten koníček, tak jako je něco špatně. Ty bys měl mít sám sobě tu motivaci, abys chtěl barvit, jo? Myslím si, že většina lidí to do nějaký míry tady to má. Ten skutečný problém, to je zase i můj názor, třeba to tak každý nemá a nevnímá, ale ten skutečný problém je, že ty máš jenom moc překážek k tomu, aby skutečně začal barvit. Máš naprostou pravdu. Já si myslím, že přesně každý z nás to má tak, že to má rád, chce to dělat. Samozřejmě přijdou nějaký, já nevím, to je jedno životní období, kdy jako to nechceš dělat tolik, protože prostě, nevím, máš novou holku. Různý jako možnosti, které ti to jako, já nechci říct omezej, ale ty to nebudeš mít tu vůli tomu dát tolik času. Kolik bys dělal třeba, když bys byl, vole, svobodný, to je jedno. Uh-huh. Ale tak jako tak, pokud jsou tam nějaký překážky, tak tě to sere. Uh-huh. A úplně podle mě nejtypičtější překážka je vyndavání barev z krabice od bot. Dobro. To je úplně, tyjo, pokud nejsi schopný mít ten barvící station, tu barvící to místo, hotový, připravený za minutu,
tak už je to překážka. Hmm. A to není o tom, že musíte mít místnost, jako má tady Simon Studio, nebo jako mám já doma, ale je to o tom, že můžete jít tomu jako naproti hromadou možností a těch jako věcí je fakt jako nekonečno, ale jde to udělat tak, že máš to barvící místo za minutu připravený. Na konferenčním stolku, na klíně, na jídelním stole, je to jedno. Mm-hmm. Ale jakmile to vyndáváš z krabice od bod, tak jako bych garantoval, že to nevyndáš nikdy. Mm-hmm. Jakože ty tady to popisuješ jako konkrétní příklad. Tohle to mně přijde jako opravdu ten nejběžnější a úplně nejvíc prostě pruse. Ale ono to jde jakoby aplikovat i na jiný věci, že jo? Nebo jakože to je taková metafora, že ty bys neměl nic připravovat k tomu barvení miniatur. Úplně ideální by bylo, a přesně jak jsi říkal, v tu minutu, jak se ty rozhodneš, že chceš něco barvit, tak další minutu ty už držíš ten model a štětec a už jako barvíš. To je jako ideální. To je třeba nějaký ideál, který ne každý je schopný naplnit, ale je dobrý se k tomu aspoň přiblížit. A je to právě z toho důvodu, hele, můj příklad. Já jsem nedělal tady vždycky full time, barvil jsem miniatury i třeba jenom jako hobby a měl jsem třeba normálně práci a ještě do toho třeba školu, jo. Takže přišel jsem domů z práce, teď byl jsem unavený z práce a dal jsem si jídlo, kouknul jsem se třeba na seriál a teďka jako co je pro mě jednodušší? Připravit si ten prostor dát pro si barvení. Další díl? Nebo si dá další díl? Dáš si další díl, že jo. A jako to je ten problém. No. Kdybych měl tady připravenou paletu, měl bych tady připravený barvy, je to o tom jenom to čapnout, dát na paletu barvy a vzít ten model, který mám o 30 cm vedle, tak je to perfektní. A třeba by to bylo v poho. Ale jakmile je tam, jakmile to drhne, jakmile tam je moc překážek mezi tím, abych začal barvit, tak jako ten člověk zlenivý. Jo? Proto když už jsi na počítači, koukáš na seriál, je pro tebe jednoduchý si zapnout třeba hru. Jo? Třeba Vovko, že jo? Nebo já nevím, co hrajete. Lolko. Jo, přesně jak říkáš. Tohle to je prostě víc jako easy cesta. A já jsem to řešil tak, že jsem měl, a potom jsme se vlastně bavili v tom jednom díle, kde jsme řešili, co by si kdo měl koupit k barvení. Že jsem měl takovej ten od Hobby Zone to dělá, takovej ten jakoby stoleček, takovej z té MDF vyřezávaný, na tom se ti vejde 30 barviček, což mi na začátku úplně stačilo, měl jsem zapíchaný štětce, kalíšek na vodu, paletu a zabíralo ti to, jak já nevím, dvě A4 vedle sebe. Jo. Tak jsem to měl prostě normálně ve špajzu nebo v komoře, ve skříni v tom jednom fochu takhle zasunutý. A když jsem chtěl jít barvit, tak jsem to takhle vzal a položil jsem si to na ten stůl v kuchyni, na ten jídelní stůl a barvil jsem vlastně za ty 4 kroky, co jsem to tam dones. Hmm. Nahned. Ale jakmile bych to měl jako někde zaklizený, tak to nedělám. Takže prostě tak to jako je. Přesně. A já jsem třeba v tomhletom, když jsem jako maloval, když jsem se potřeboval motivovat k malování hodně, tak jsem to měl tak, že jsem měl několik projektů v různých fázích. Mm. Protože u mě to bylo třeba tak, že dneska se mi fakt nechce nic lepit a zastřelím se a nebudu nic lepit. A já jsem ten model tyhle minule dodělal, takže já teď nechci nic lepit. Takže já jsem měl třeba modely, který jsem měl. Měl jsem třeba 5 modelů slepených, nějaký model, jakože jsem měl koupený, že si ho pak slepím, nějaký modely naprajmovaný a nějaký 2 modely rozbarvený. Dneska se mi chce lepit, ježíš, tak super, tak já si ten novej slepím a jenom ho tam nechám bejt a dobrý. Takže to mě třeba jako pomáhalo v tom, že jsem měl v určitou dobu některé činnosti, které mě fakt jako srali. A věděl jsem, že prostě jakmile tam nebudu mít něco, co je v té jiné fázi, tak si k tomu nesednu. Chápu. Vím, že třeba tady i někdo doporučoval, stejně jako ty třeba asi měl víc projektů, tak někdo třeba doporučuje mít jiný charakter těch projektů. Jo. Což znamená, máš jeden model, který je na výstavu. Jo? Prostě je to tvůj tryhard model, na kterým se fakt snažíš a chceš ho dostat na nějakou vyšší úroveň. No a potom máš třeba armádu nebo část armády a nad tím nemusíš moc přemýšlet a je to taková monotónní činnost a můžeš u toho, já nevím co, poslouchat náš podcast. Například. Nebo třeba i někdo kouká na filmy, jo, u modelaření, což je trošku... Mně běžej seriál. Divný. Ale běžej mi ty, co znám, takže už třeba po 15. Přátelé a podobně, takže jako by mě běžej seriál. Jako jestli vnímáš jenom tu audio složku toho seriálu, tak no, chápu. Jasně, protože pak tak to vidíš po 50. za život, tak teď vidíš, že teď přijde ten vtip, takže jednou za ten díl zvedneš ty oči, zasměješ se tomu vtipu, který jsi slyšel po 50. a pak pokračuješ, jo? Takže to jsem to měl já. A výborná motivace je nastavování cílů, podle mě. Představ si, že máš volnou sobotu. Žena ti odjela pryč,
ty víš, že nic nemusíš, já nevím, je uklizeno, to je úplně jedno, nemusíš nic a máš volnou sobotu. A řekneš si, to je super, mám volnou sobotu. Tak já vezmu těch 50 modelů, naprimuju je, nazenitáluju je, hodím tam inkoust, olejovej wash a pak začnu dělat ty NMM čepele, nebo whatever, to je jedno. Se probudíš tu sobotu a zjistíš, že se ti, že jsi přispal, že je volná sobota, je 11 hodin. No jo, asi musím se na něco k jídlu, takže si seženeš něco k jídlu a najednou je večer a ty si na ten model ani nešáh a jsi úplně vyhořelý, super v prdeli, protože jsi si nastavil ten cíl úplně do nesmyslu a, ne, a nešlo to stihnout, ani kdyby si vstal v 7 vlastně. A to říkal vlastně Uncle Atom, to říkal. Ty si máš nastavit ten cíl, který je realistický, takže v tomhletom případě ty si nastavíš, že to nebude 50 modelů, jasně, ale že to bude třeba 5 a že je slepíš a nastříkáš na černo. A to je v pohodě, takhle to bude. Takže pro tebe přijde ten úspěch ve chvíli, kdy to uděláš, což slepit 5 modelů za den a nastříkat je na černo, je fakt easy. Takže to uděláš a pak pokud už tam uděláš jakýkoliv step navíc, jakýkoliv krok, třeba jenom ten zenital highlight na to dáš, tak už ta motivace jako běží jako svině, protože najednou si překonal ten svůj cíl a už je to jako strašně super a máš ten dobrý pocit. Že už si prostě najetej. Jo, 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 že prostě jako já jsem si řekl, že udělám tohle a teď jsem to přestřelil a jedu a ono tě to i nabustuje, že ten den to uděláš víc. Jo, jo, rozumím, rozumím. Ale co se týče tady z toho, vlastně k tomu mám takový dvě věci, co bych dodal. Tady z toho stanovování těch, řekněme, minimálních cílů, které jsou hodně realistické a... Bych jako neřekl minimálních, ale jako realistických. Aby dobře. Fakt jako, aby si jako neschořel jak papír s tím, že si... Protože když uvidíš, jak ti utíká ten čas a máš ten cíl nerealistický nebo jako přehnaný, tak pak už si řekneš, a teď já už to stejně nestihnu a pustíš si to vovko. Jo, jo, rozumím. Musíš se 4 odpoledne... Takže to nestihnu, pustíš si vovko, no ale kdybys měl jako cíl slepit a naprimovat a já nevím, nadrejbrašovat 5 modelů, tak to stihneš i v 8 večer, že jo? No jasně, já jsem právě k tomu chtěl říct, že možná právě z toho důvodu není dobrý mít jako cíl, že uděláš něco, nebo že dokončíš něco, ale že je lepší ten cíl, jako že budu dělat něco. Jo. Jo, příklad. Nedám si cíl, že za víkend dokončím 5 mariňáků, dám si radši cíl, že budu oba dva dny barvit aspoň 2 hodiny. Jo, jo, pokud to bude takhle a nastavíš si tam něco, co je jako měřitelný, 2 hodiny, tak je to v pohodě. Ale za mě, kdybych si řekl, nebo kdybych jako si ten člověk v tu chvíli řekl, budu každý den malovat, tak je to takový jako strašně abstraktní. Ale a třeba, co řekl Ninjon, a to se mi taky strašně líbilo v podcastu Trapped Under Plastic, tak říkal, že pokud chceš takhle barvit každý den, tak je dobrý si stanovit cíl, jakože dostaneš aspoň barvu na štětiny od štětce. OK. Že jakmile ty namočíš štětec do barvy, tak máš odškrtnuto. A cokoliv potom se stane, tak to už je na tobě. Jo, ale to je dobrý. To je dobrý a je to dobrý právě z toho důvodu, že vlastně k tomu, abyste se vy vůbec dostali do toho bodu, že držíte model, držíte štětec a na tom štětci máte barvu, tak už jste překonali strašně moc těch věcí, co vás, jak jsme to říkali, co jsou bariéry. Jo, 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 přesně, jo? Tak už jsi překonal ty bariéry prvotní. Nalil jsi tam tu vodu, vytáhl jsi ty věci, jasně, jo. Takže cokoliv už uděláš navíc, tak to je prostě na tobě, ale ty už jsi překonal ty bariéry, máš hotovo, odškrtnuto, i kdybys ten den prostě přestal se vším, pohoda. Jo? To mi přišlo třeba zajímavý. No jasně, protože ty ve chvíli, kdy si nastavíš asi ten cíl takhle, což je vlastně jako jednoduchý, že máš, a ty bys mohl tu barvu vykoupat, otříště teď se jít do hajzlu, ale pokud si vyndal ty věci, tak to neuděláš, že jo? Ale tak třeba nějaký dny jo, a to je v pohodě. Jo, jo, je to v pohodě, ale většinou tě to podle mě namotivuje k tomu, abys aspoň jako, já nevím, tak si tady udělám tu přesku na tom pásku a dal jsi tomu těch 5 minut ještě. Jo, jo. A potom, když tomu dáte třeba těch 5 minut, tak už se to nabalí. Třeba tomu dáte dalších 15, třeba hodinu, jo, jo. A to je už perfektní, že jo? No jasně. Takže to se mi líbilo, to je samozřejmě jako nápad, to neznamená, že musíte každý den fakt jako barvit, nebo každý den tady s tou udělat. Pokud chcete, běžte do toho. Ale nemyslím si, že to je nutný teda. No a vlastně, jo, to jsem chtěl říct. Lepší jsou cíle, co se týče aktivity, než právě toho, že něco doděláš. Jo, protože to, že něco doděláš, tak většinou třeba člověk nemá odhad. Jo, já nemám odhad, jestli stihnu x modelů na Golden Demona, ale dokážu ovlivnit, kolik času do toho nadspu. No jasně, jasně. Takže to je třeba, co se týče těch cílů, tak takhle si je nastavuju já.
No a pak samozřejmě v případě barvení armád, tak jako je fajn nepřepálit to, takže jako si řekneš, že musíš se podle mě odměňovat. Musíš se prostě odměňovat. Takže jako, já nevím, není podle mě cesta koupit si armádu na 2000 bodů a říct celou ji nabarvím, celou ji slepím, celou teďkon tohle. Ne, to prostě budeš lepit měsíc, barvit měsíce a mezi tím nebude nic hotový. Podle mě tady si to jde udělat, pokud si fakt řekneš, že ta úroveň nebude úplně mega hustá a že to stihneš třeba za týden a kdy tomu dáš fakt jenom ten týden a potom už na to nešáhneš. No jasně. Potom to jde, takhle krátkodobě. Jo, jo. Ale jinak si myslím, že člověk no, dlouhodobě ne, pokud prostě to vyhoří, že? Protože nebudeš mít furt nic hotovýho, že? Takže prostě si to rozkouskovat, nebo si vždycky vytáhnout tady toho hrdinu, si dneska dobarvím, nebo udělám čepele, nebo něco, abys tam měl ten pocit toho dokončení, nebo toho úspěchu, a ne, že vole, jsem měsíc tady hrabeš tisícovkou šedivých vojáčků. Úplně s tebou souhlasím. Mimochodem, je přesně pravda, že je mnohem uspokojivější. Jo? Možná je časově efektivnější, když si vezmeš těch 60 gardistů třeba a děláš nejdřív jednu barvu 60krát, druhou barvu 60krát, je to rychlejší, ale je to efektivnější, ale vás to nebude bavit. No jestli, že ne. Za dva večery, jako prostřelí si hlavu. Takže přesně jak ty jsi řekl, třeba vzít 10 gardistů nebo 5 gardistů, nevím, jak jsou nároční časově ty modely, a potom si střihnout nějakýho hrdinu. Jo. Úplně ideální. Jo, přesně. Potom jsme se vlastně bavili, že tady na tenhle ten jako výrobní linka proces je ideální něco kolem jako 5 modelů, že záleží na tom, jak jsou detailní. Samozřejmě, když to budou mini tyranidi, tak to není 5, ale třeba 10, to je jedno. Ale když to bude, já nevím. Třeba kastodi. Třeba. Nebo tamhle ty složitý mariňáci tvoji bílí, tak jako těch dělat 10 najednou, tak to taky úplně bude zábava. To nebyla, no. takže prostě si to rozdělit nějak, no. Aby to dávalo jako smysl, takže kolem těch 5 modelů, jinak prostě člověk schoří. A ono jako vlastně, když si to vezmete, tak jako nejvíc uspokojivé pro člověka je si vzít jeden model a dát si ho od začátku až do konce. Jo. To je nejvíc uspokojivé. Jo. Takže čím víc, nebo čím... Ty si to naředíš, že jo, to jako oddálíš tu spokojenost. Když jich tam narveš milion, tak budeš spokojený jenom jednou. Když to budeš dělat milionkrát, tak budeš spokojený milionkrát. Přesně, jakoby vy jste, nebo člověk vždycky těší, jak vidí, že už se něco kompletuje, že něco hotový. A když vezmete jeden model od začátku do konce, tak to je strašně uspokojivé. Ale, to jsem chtěl říct, vy tady si to můžete aplikovat i na ten proces v rámci jednoho modelu. Hodně lidí dělá to, že dá base coat na všechny části, potom dá jednu vrstvu na všechny části, nebo nějaký takový přístup, no, že barví všechny části na celém modelu naraz. Jo. To je cesta, je to možná efektivnější, nevím, ale co já dělám radši, co mě víc motivuje, je, že si vezmu třeba meč, ten dodělám, potom helmu, tu dodělám. Jo. A takhle postupně dodělávám kousky modelu. A tohle to podle mě funguje i velmi pěkně v rámci nějakého toho jako zlepšování schopnosti. Takže prostě budeš přesnější s tím štětcem, protože si prostě nechceš zaflákat ten meč vedle. Budeš líp uvažovat o tom, že začneš jako ze spoda, začneš, já nevím, ksichtem, očima něco a budeš jako ven, aby si jako neskurvil toto, když budeš, já nevím, když začneš vlasama a pak budeš dělat ksicht, tak je to takový jako otravnější pro mě osobně třeba. A i ti to jako naučí pak opravovat ty svoje chyby. Podle mě líp. A já to mám teda taky radši, protože já radši, já jsem strašný psychopat, když mám ty barvy na té paletě. Já potřebuji, aby se ideálně jako nedotýkaly. Okay. A pak si jako vezmu, když chci si je míchat, tak si jako vezmu, aby se jako dotkly, teda když já chci. Takže já tam mám ty barvy jenom na tu určitou část, co maluju, a ty ostatní tam být jako nebudou, aby se mi tam neslily. Mě pak vždycky nasere, když jako barvím díl a už mám jako víc těch věcí a ty barvy začnou jako slejvat mezi sebe. Takže jsem jako mega sere, tak já potřebuju jako to dělat postupně, mezi tím si tu paletu popláchnu a jsem jako v pohodě. Tak já to dělám tak, že většinou já udržu barvu prostě v takové malé kaňce. A potom, když to ředím, tak si ji víc jako rozprostřu, že? No jasně. A potom, když ji třeba už glazuju, tak ji rozprostřu ještě víc, ale je to fakt jakoby tenká vrstva. No jenže ta tenká vrstva, jelikož je tenká, tak ti po nějaký době uschne. No a tam klidně kydnu jinou barvu. Jako já jsem takový prase, no, v tomhle. Ale samozřejmě u inkuby bych to neudělal, no, jasně, protože jasně. Tam je to fakt potřeba, aby ta čistota barev byla 100%. Ale když mám nějaký jiný projekt, tak v pohodě. Mě třeba úplně ničí, a někdo to dělá, jestli
jestli Kalvo, anebo ten druhej. Geraldes to myslím dělá. On má takovej... No to je úplnej psychopat. Já vždycky, když koukám na jeho palety. Tu plastovou, on má takovou plastovou věc z nějakého modelu nebo něco, no. Jakoby to víčko od no. toho plastového. Jo, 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 jo. A on v tom ředí tu barvu do toho airbrushe. A on tam má prostě už asi milion barev. To je nechutný, no. A teď jako on na ten milion barev, který vypadá nechutně, prostě vlastně hnědošedivo, vole, oranžově, nevím, tak on do toho mrdne tu bílou, teď něčím naředí, naleje to do té pistole a teď to tam fouká úplně. Ne. Ale viděl jsi třeba i jak vypadají jeho palety, jako normální palety, jak třeba on barví? Jo, jo, viděl. To taky všechno prostě rozprostře ty barvy, vole, přes celou paletu. A přijde mi, že v tom má bordel, že, no, tam má, že v tom nemá žádný systém. Jako. No ne, tak tohle to je pro mě strašný. To no, pro mě to je taky psycho. Takže a ten jak používá opravdu tu jednu a je... Ty vole, já jsem ho viděl poprvé, já nevím, před lety, když jsem začínal. A v těchto těch videích, co vidíš teď, tak má furt ten stejný plastový shit. Ale zase já mu to nemůžu vyčítat. Já mám furt takovej kalíšek na vodu. A to je taková fakt jako hnusná šedá sklenice, kterou už mám třeba těch krásu třeba 15 let. Ale to je v pohodě, ale já teda si to myju. Já mám na ředění barvy do airbrushe, tak mám od AKčka takový ty nerezový mističky, tam si to kápnu, naředím a pak ji umyju. A abych ji nezapomněl umejt, aby mi to nezaschlo, tak já ji hodím do toho kalíšku, kde si myju štětce. Takže okay. A potom, když jdu mají tu vodu, tak mi to vypadne do toho dřezu, to se leknu jako svině, že jo? Protože při toho pár hodin pozdějíc. Ale to jsme jako utekli. Každopádně, motivace. Ano, motivace. Jsem taky tak chtěl říct. No, takže jako za mě a asi i za tebe, to tak chápu, je číslo jedna problém, že existují překážky k tomu, aby člověk začal barvit. A jakmile je jednodušší dělat něco jiného, tak budeš dělat prostě něco jiného. Jenomže problém je, že v dnešní době je jednodušší všechno. Chápeš, jakože ty si vezmeš ten telefon, zahraješ si tady, já nevím, Hearthstone, pokud tě baví Hearthstone, sjedeš si Instagram a budeš si prohlížet ty modely těch lidí, co to barví, protože to má hezčí než ty, protože ty to nebarvíš, protože ty si jíždíš na tom Instagramu, že? Jako jasně. Nebo teda zvedneš prdel, pustíš si Netflix, pustíš si Xbox a všechny ty věci jsou jako na one touch, jakoby. Jeden dotyk, jedno zmáčknutí čehokoliv a máš to. A to je paráda, protože ty si musíš potom uvědomit. To si musíš ty uvědomit, jo? Je ti to jasný, že to, co dělají ty aplikace a všechny ty nástrahy okolo nás, ať už to jsou hry, TikToky, sociální média, že ti prostě lákají a dávají ti 3 miliony upozornění, abys zase něco zčeknul, tak ty to musíš zařídit tak, ten koníček, aby tě nutil dělat to samý, aby ten koníček tě nutil hrát, ale barvit. Jo? Takže když se zamyslíš tady u toho studia, tak co tady nemůžeš přehlídnout? Tady je ten stůl. Tady je stůl, kde já barvím. Většinou je na něm paleta a barvy a td. Ten stůl je tady úplně uprostřed té místnosti, tak nešikovně, aby jakoby ta první činnost, co evokuje tahle místnost, je, že bych měl barvit. Jo? Okay. Proto je to tady takhle nastavený. Ty štětce jsou hnedka přístupný, že stačí vzít štětec a už ho mám tady na stole. Lampu. Jenom ohnu, zapnu, můžu jet. Takže vy, když třeba designujete tu svoji nebarvící místnost, ale to svoje místo, kde barvíte, tak by to mělo být podobně. Co nejméně zábran, abyste mohli barvit co nejrychleji. A je milion jako způsobů, jak to kdo udělal. Jakože opravdu, já jsem viděl třeba, IKEA prodávala takový jako starý psací stůl, vypadalo to jako kalamář, že ty k tomu přijdeš, odevřeš to z vrchu, a tam můžeš mít notebook a makat tam. Ano, já jsem viděl na nějaký mezinárodní jako facebookový skupině s barvířema, tak jsem viděl kluka, který si to vevnitř předělal a měl tam ty barvičky. A měl to v tom jako hezkým vydesignovaným obýváku, jako kdyby to měl tady vedle. Vypadalo to pěkně, prostě to do toho sedělo. A u toho měl takovou pohodlnou židličku, takovou jako menší, ale jako pohodlnou. A jenom si přišel, takhle to odevřel a v tom všechno bylo. Začal malovat za vteřinu. Hotovo. Hodně dobrý, hodně dobrý. Jo, víš, a že prostě je jako milion způsobů, jak to udělat, aby to bylo jednoduchý. Taky existuje od Frontier Wargaming takový miluju. Kufr. Hele, to miluju. A to je vlastně taky taková přenosná stanice na barvení a... To má integrovaný světlo, že to má všechno. Takže... To teda samozřejmě je to otázka jako peněz, protože to stojí kolik, 5000, něco takového. Já nevím, já jsem to dostal zadarmo. Ale já myslím, že jsem to několikrát chtěl koupit a pak jsem si říkal, že jsem fakt blbec, že mám vlastně jako studio, že barvící místnost, pohoda. Takže asi je blbost dávat 5000, ale je to fakt pěkný. Nemít tu místnost na to, tu pracovnu, tak bych si to pořídil, protože to vypadá jak taková
jsem možná dám fotku. Taková truhla, kterou si přinesu, položím ji na stůl, jenom ji takhle otevřu, ono se to otevře takovýho účka, že jo. Na to si dáš tu lampičku a barvíš a máš tam prostě výsuvný skřínky a poličky na všechno. Mm, je to fakt paráda, no. A mají dvě velikosti, teda mají jednu takovou tu menší, co se jenom vyklápí, a pak mají tu velkou truhlu. Já mám teda tu menší a jako je to fajn, no. Když člověk nechce třeba, když chce někdo barvit mimo domov a nechce brát lampu zvlášť a nechce toho mít hodně, tak tady je super. Takže můžu doporučit, ale jako samozřejmě není to jediná cesta, tady je docela drahý, takže tak. Ale něco podobného dělá i Hobby Zone teďkon, něco Aha. podobného okopírovali. Je to o trošku levnější, ale zase si to musíš slepit z tohohle toho, co máš toto, tak je Tohle to je trošku dražší, ale zase ti to přijde a je to hotový, takže jako vyber si, no. Ok. Mně ještě napadlo něco, ale musím jako přiznat, že jsem úplně zapomněl co. možná k těm cílům, protože jsme probrali nějaký ty překážky, probrali jsme cíle a co ještě? Hele, za mě i velmi dobře, ale jako velmi dobře funguje prostě inspirace. Pokud jako se chceš namotivovat do barvení, tak mě prostě strašně dobře funguje inspirace. A úplně nejlíp, a to se teda jako těším, to mě čeká za 14 dní, úplně nejlíp mě funguje mezinárodní výstava. Když tam přijedu, mě tam chytí pár věcí, já je budu chtít třeba zkusit, nebo je budu chtít trošku okopírovat, upravit nebo něco, tak to mě funguje strašně dobře, to mě jako motivuje. Ale abych to mohl dělat doma, tak mě moc nepomáhá Instagram a podobně na to, abych jako hledal nějakou inspiraci. Jo, tak musím říct, že měl. No mě víc funguje papírový médium, o tom jsme se vlastně bavili, na mě fungují úplně skvěle knížky. Mm-hmm. Takže jako art knížky, artbooky se vším možným, ať už jsou to obrazy, nebo miniatury, nebo obrazy miniatur, to je jedno, tak to mě jako baví moc. A v čem je pro tebe rozdíl, ne, jestli to máš v papíře nebo digitálně? No, je to takový osobnější. Já nevím, prostě je to ten papír, držím to v ruce, teď si s ním listuju, ideálně mám tu knížku podepsanou od Patrika J. Jonesa z minulého kontrastu, takže je to takový jako, je to takový moje, víš, je to takový můj, víš proč to tak je? Že je to můj čas. Já si sednu na ten gauč, zapnu si tu desku z toho gramofonu, ty hodinky si hodím na nabíječku, ten mobil je v jiný místnosti a mně je úplně jedno, jestli mi někdo píše, mně je úplně jedno, jestli je čas na večeři, ale já si jedu tu knížku. Strávím si u ní třeba 15 minut a je to pro mě daleko víc, než bych si vzal ten telefon, protože tam mi pravidelně chodí upozornění z práce, od kamarádů, všude možně a není to můj čas. To chápu, to jsem tak nějak jako čekal, no, že řekneš něco takového. Protože já jsem se nad tím taky zamyslel, proč bych třeba radši měl tu knihu v ruce, než třeba, já nevím, listoval e-bookem s ilustracema. A jako vlastně u toho počítače máš furt ten problém, že tam máš strašně moc věcí, co tě rozptiluje, že jo? Milion okýnek, ty vole, milion prostě. Takže pro mě to funguje jako víc, no. A minule jsme se bavili o komiksech, mimochodem musím koupit nějaký komiks, protože jsem žádný nekoupil. A to je taky ono, prostě mě strašně baví ten art v tom komiksu a zároveň si čtu ten příběh a mám tu knížku, já si čtu to story a baví mě to. Není to pravda, že jsem si nekoupil komiks. Hodíme tady super reklamu. Dostal jsem komiks. Jmenuje se to Lukasovy války. Je to geniální. A je to úvodní jakoby příběh toho, jak Lukas začal natáčet Vězný války. Okay. Ale je to fakt mega dobrý. Já mám doma jeho životopis, který je asi milion stránkový, já ten jsem nedočet. Myslím, že jsem ho asi ani nezačal číst. Ale tady je to prostě komiksově namalovaný, fakt jako hezky. A ten příběh je skvělý. Je mega vtipnej, takže kdyby někoho bavili Hvězdní války, tak Lukasovy války, teď je to novinka. Takže moc fajn věc. Ale přesně, až ten papír, mě to baví víc. Ok, rozumím. Hele, ještě mě napadla jedna věc, co člověka může motivovat. Hodně lidí třeba motivuje, když barví mezi lidma. Jo, to je pravda. A třeba jsem si všiml, že hodněkrát, když já streamuju, tak lidi jdou na stream a potom nevidím nikoho, kdo by chatoval a kouká na mě přitom třeba, nevím, 50 až 70 lidí, jo. A teďka já vůbec jako nechápu, proč tam nejsou žádný zprávy v tom chatu. No a je to z toho důvodu, že pravděpodobně hodně z těch lidí jde barvit.
No, ono samobarví a přitom má zapnutý můj stream. Jo? A mají to v podstatě, jako kdyby barvilo s kamarádem. Ale to funguje i v hernách. Jo? V Ogrim Dou 5 nebo v Rubikonu, tak většinou jsou lidi, co tam sedí u stolu a barví. V kroužku třeba nebo tak. Nebo jsou ty nějaký týdenní kroužky, ne? Myslím, že ve středu je to v Rubikonu. Jo, já si myslím, že v Ogřáku je to taky tak. No. A je to to? Je to jako fajn, protože ono tě to jako namotivuje se asi víc snažit. Co pro, chceš zaflexit před ostatníma. Jako chceš jako se předvést, že jo, chceš ukázat. A na druhou stranu jako ti ty lidi třeba jako pomůžou, nebo najednou tam frér bude mít prostě sadu nových barev, kterou ty neznáš, tak prostě můžu si půjčit tady něco, vyzkoušet si něco nového, takže to je jako hodně zajímavý. To je fajn. To je něco cool, no. Tady ty komunitní události asi obecně jsou dobrý motivátor. Ať už to je výstava v barvení, ať už to je nějaká lokální soutěž, ať už to jsou tady kroužky, setkání. Všechny tady z ty eventy si myslím, že jsou dobrý, no. Že ta komunita člověka hodně, hodně posouvá. Protože když ty máš kamaráda a vidíš, že tvůj kamarád se posouvá v barvení, tak ty chceš být lepší než kamarád. Ne, snažíš se o to víc. No a potom ty, když se snažíš a tvůj kamarád vidí, že jsi ty lepší než on v tom barvení. Tak se prostě sunete oba dva, že jo, vpřed a je to jako jedině super. Přesně tak. A jako je to taková zdravá forma rivality. Nebo třeba nemusí to být jenom v tom, že barví někdo lépe nebo hůře, ale třeba prostě toho nabarvil víc. Barví víc, on má hotovou tu armádu a ty ještě ne a on jí má hotovou, protože každou středu chodí do Rubikonu malovat. A to mě přesně teďka napadlo, ano. Co mě motivovalo, když jsem ještě hrál, tak byly turnaje. Já jsem chtěl mít kompletně nabarvenou armádu. Předtím, než jsem s ní začal hrát. A teda je super, že když jsem úplně měl první hru, tak moje armáda byla full paint. A to bylo fajn, no, že jsem takhle jako čekal a vydařilo se to. Ale vlastně ještě furt funguje Ogre Cup a tam je kategorie nejlépe nabarvená armáda. Já jsem nechodil na ten turnaj, abych vyhrál v hraní, já jsem chodil, abych vyhrál v barvení. Ale to je hezký. Jo, ale tohle je super. Jo, a to mě motivovalo prostě, no. Jo, ty turnaje jako taky můžou fungovat jako motivace. Já si teda jako když jsem ještě hrával třeba Sigmar, tak si pamatuju, že tím, jak ty lidi víc hráli, a potom jsme se taky jako vlastně už bavili a víc řešili tu metu, tak pak ti tam chodili a měli, když to bylo dobrý, tak měli složený figurky. Když to bylo blbý, tak měli prázdný podstavce a tady těch 10 koleček jsou lučišníci, kámo, protože ta armáda vyšla včera a je úplně dobře, ale je blbý, že teda, jestli je to teďkom lepší, tak jedině super a klobouk dolů. Reálně za tu dobu, co já jsem hrál, tak třeba to byly turnaje v Tomovkách, v Rubikonu a v Ogřím Dou 5, tak nebyly ty armády full paint. Nejvíc full paint armád jsem viděl v turnajích v Pánově prstenu. Zajímavý. Protože tam to ty lidi dělají kvůli tomu story a jak jim jde o to story, a nebo tu výhru, tak netlačej tu metu, ale fakt jako chtějí mít ten svůj, já nevím, Rohan. No ale tak podle mě, potom když jdeš na eventy, kde je to vyžadovaný, nebo kde jsi za to odměněný, tak jako tam ale samozřejmě... to by taky zajímavý, to, jako, to máš pravdu. Jakmile je to třeba nějaký turnaj, to bývají většinou zahraniční, kde máš jako povinný full paint, tak tam jsem třeba potkával ty nejhezčí konverze. Hmm? Úplně jakože moc hezký, jsem tu v Polsku, v Katovicích, myslím, tak to bylo moc pěkný. Nebo třeba i je event, který není nutně turnaj, ale jako hraješ tam s několika protihráči, znáš Mangor Rift? Jo, vím, ale nevím, že byl, ale nevím. Já jsem tam byl dvakrát nebo třikrát a jako bylo to zajímavý, bylo to fajn. Mám tam jako i negativní vzpomínky s tím spojené, protože... Už jde kačer? Jo. No, tak kačer jednou tam chlastal a ukazoval mi, že má jako nalakované modely. Vzal whisky nebo prostě nějaký alkohol, co měl v ruce a polil tím ty svý modely. No, jenže to byl flyer a pod tím flyerem byly moje modely. A on si tohle nějak neuvědomil a polil některé moje modely. Takže to jsem byl trošku smutný. Musím teda jako... přiznat, že trošku mě to jako odradilo od těchto eventů, protože já jsem fakt jako na jednom mariňákovi strávil třeba i přes těch 20 hodin a potom, když někdo ti to takhle poleje alkoholem, tak jako není to úplně motivační, jo. Takže hele, když už takhle hrajete, tak prosím vás, u těch stolů nemějte alkohol a nevylejvejte na ten stůl, pane bože, jo. To je hodně nepříjemný. Ale hele, tohle to byla prostě výjimka, já vím, že tady to se třeba neděje nějak často. Lidi jsou rozumní, nebo doufám, že se to neděje často, jo? Jasně. A
Ale jakoby tady jsou eventy, které, to byl narrativní event, narrativní turnaj, to ani není turnaj. Příběhovej. Příběhovej event a událost. Příběhová akce. Ano, příběhová akce nebo událost. A tam jako taky jsi byl odměněn za to, že jsi měl dobře nabarvenou armádu. Jo. Dostal si třeba medaily, jo, za to. Tohle to mě baví, když se to dělá na těch turnajích. To je jako fakt dobrý. A hlavně i ty armády nebyly nakombený, jo, že jsi tam neměl nutně nejsilnější jednotky. Většinou si přinesl to, co tě tak nějak baví. Jo? Mm-hmm. A ti lidi, co to organizovali, organizátoři tam kontrolovali ty listy, abys neměl moc přesílený třeba. Jo. To si pamatuju, to se dělalo na, to byl v Budapešti byl turnaj, nebo možná ještě je, jmenoval se Murder Fuck, to super, tak tam jsme jezdili a tam to měli taky tak, že to mělo být prostě jako friendly turnaj a byly tam mé zabanované některé věci a i se kontrolovaly ty listy, jestli nejsou moc OP, aby se tam jako nesměli přivést. To je a taky skýno. To bylo jako full paint. To je hezký, no. Takže tak, no. Jako, když jsem ještě hrál, tak mě vždycky bavilo nebo motivovalo pro ty herní účely barvit modely. Jo. No, co dál? Já si myslím, že tady může být zase třeba v těch jako deskových hrách může být zajímavá motivace, že to chceš mít jako full paint, protože tam budeš mít 6 hrdinů, pokud teda nejde tvoje desková hra Kingdom Death, kde máš paletu plastu, ale takže to může být taky jako fajn motivace, že si řekneš, tady je 6 figurek a bylo by fajn, kdybych si to namaloval. A celkově dárky. Mimochodem napsal mi náš fanoušek včera nebo dneska, že vytisknul kamenožrouta z Nekonečného příběhu a chce ho vyndat jako dárek a jak ho má nabarvit. A že by chtěl přijít na náš workshop, ale že už je vyprodáno a že děkuje za podcast a tak, tak jsem mu psal, jak to má jako udělat, tak to bylo jako vtipný, protože nikdy nic nebarvil. Ale protože máš kamenožrouta, tak jak ho nabarvíš, vezmeš prostě černý primer, pak si vezmeš 4 odstíny šedivý a jedeš, prostě vydrybrašuješ to, jsi v pohodě. Takže to je jako docela vtipný, tak jako dárek může být zajímavá motivace. No a mimochodem, tady se vlastně dostáváme k dalšímu okruhu. Motivuje tě barvit pro ostatní, nebo ne? Protože jako já za sebe, teda, abych odpověděl, tak ve mně se to trošku pře. Protože já barvím primárně pro sebe, právě nerad přijímám zakázky, protože to znamená, že si ten model nemůžu nechat, že jo? A já do nich jako vkládám kus sebe v uvozovkách. A líbí se mi to, když na to potom koukám v té vitrině. A jako ta představa, že nějaký z těch hezčích modelů musím někomu dát, prodat, tak je pro mě, jako, neřekl bych odstrašující, ale nelíbí se mi. Hele, my necháme zakázky, protože to je prostě, tady máš prachy a motivují tě ty prachy. No tak taky je to motivace. Jo, takže v tu chvíli mě motivují ty prachy, ale nedáš do toho to tolik, nebo to hodně optimalizuješ, nedáš do toho tolik tý jako kreativ myšlenky. Já si myslím, že to záleží. Že to záleží. Jo, bude záležet samozřejmě od zakázky, ale když by to bylo o tom, že ti někdo zaplatí, že mu tady jako na hezko namaluješ jeden model, tak samozřejmě to bude jiný, než když mu děláš armádu. Ale, co musím říct, tak já jsem si poprvé vyzkoušel, a čeká mě teďkon po druhý, teďkon vlastně poprvé jsem si vyzkoušel, jsem svůj jako model, jako art, který jsem měl fakt rád, tak jsem někomu věnoval. A udělal strašnou radost. A já jsem ale nevěděl, jestli to vůbec bude přijatý ten dárek, protože to bylo jestli jako... Jestli to docení. Jo. A je to jako strašně skvělý. A mám z toho jako radost pokaždý, když si na to vzpomenu, nebo když se spolu o tom bavíme. Podobně mě to teďkon čeká s tím tátou a s tou, s tou 75-kou Iron Maiden. Tak to mě taky zajímalo, jestli jako to docení, jestli jako... Ale je teda fakt, že tady nejsem na tom tak, že bych do toho dával stovky hodin, ale je to spíš takový jako... Jako náhezko, jako, protože ty lidi tomu nerozumějí, tak je to takový jako, že ty tahy tam jsou vidět, protože je to spíš pro ně obraz, než pro tebe smooth golden demon piece. Hele, jako já to taky beru, jo, že se bavíme tady o modelech, do kterých nedáš maximum. Protože do modelů, do kterých dáš maximum, to si necháš. No, jasně. Takže tady uděláš to jako maximálně hezký, tak aby tě to bavilo a tomu člověku se to líbilo, ale zase, aby to nebylo o tom, že se rozbrečíš, když to dáš z toho baráku. Jo. A mimochodem Gaby, naše společná známá, teď přišla se zajímavou věcí, jak mi psala, že by chtěla si doma, protože ona si udělala na zakázku nějakou obrovskou vitrínu a chtěla by si udělat doma ten
jakoby část té vitríně, který by byl jako kousky od jejich kamarádů. A tak mi psala, jestli bych měl něco, co bych s ní chtěl vytradovat, že mi taky něco dá. A to mi třeba přijde strašně hezký, když máš jako toho kamaráda, toho umělce a ty s ním vyměníš nějaký ten svůj kus za ten jeho kus a budeš mít doma ten kus toho jejího příběhu, toho jejího skillu, tak mi třeba přijde pěkný. To je zajímavá myšlenka, no. Já už tady mám něco od nějakých svých patronů a taky mám něco tady od jedné youtuberky, no. Takže to je zajímavá myšlenka. Takže já jsem se na to vzpomněl, protože ji uvidím v té Varšavě, tak ji musím napsat, že pro ní možná něco mám, ještě musím vymyslet, co to bude teda, ale asi něco pověnuju, že takový jako hezký. OK. No každopádně, jestli chcete někomu dát dárek a nedáte do toho maximum, do toho modelu, tak asi to může být taky zajímavá motivace. Jo. Já s tím nemám moc zkušenost, ale jako nepopírám, že to může být zajímavý. Potom teda jsou ty zakázky, to jsme teda řekli, že to jsou spíš... Asi musí motivovat prostě, jestli ty prachy, já nechci říct jako v první řadě, ale jako z velký části, jo, a musí to být ten proces optimalizovaný tak, aby jsi byl ochotný se toho vzdát pak, no. Určitě jo. Já teda ještě k tomu řeknu jednu důležitou věc, jo. My jsme tady zmínili Vláďu, který má Wingsmooth Painting Studio. Jo, minule, vím. Já si pamatuju, že on jednou řekl takovou větu, která mi utkvěla v mysli, jo. Teďka právě jsem si na ní vzpomněl. A my jsme se nějak bavili o barvení jenom tak jako pro zábavu, jo. Já jsem se ho jako ptal, jestli třeba barví někdy pro zábavu, že já to jako tak dělám, že to neprodávám. A on řekl, že jemu by chyběly ty peníze k tomu. A tím nemyslím, že jako chamtivej. Jasně. Jo. Tím chci jako říct, že pokud někdo teda takhle se tím živí, a je už zvyklý, že za každý model dostane prachy, tak možná to je pro takového člověka těžký barvit něco jenom tak, aby z toho potom nic nedostal. OK, jo, to dává smysl. Ale na druhou stranu, jako hele, ruku na srdce, ty asi ne, ale každý normálně zaměstnaný člověk, tak ráno vstane a jde do práce. Co tě motivuje k té práci? Jasně, já svou práci mám rád, ale někdy je to fakt na hovno. Pro některý lidi je to vždycky na hovno, některý lidi mají práci vždycky rádi. Ale nikdo neříká, že na konci dne to není o tom, že 15. ti přijdou peníze. Prostě není to nic jiného. Furt to děláš, je to tvůj čas výměnu za nějaký prachy. Takže prostě pokud tě k nabarvení zakázky motivuje, že ti pak přijdou peníze, tak jsem s tím úplně v pohodě. Jo, já to samozřejmě beru, no. Ale jakože je zajímavý sledovat, že když si někdo z toho udělá z toho koníčku biznis, takže občas jakoby ten koníček jde hodně do pozadí, nebo vlastně už to není koníček. No, ale tam to bude i specifický tím, že vlastně on to má jako kus za prachy, kus za prachy. Asi jo. Že to nemá jako ty, že ty máš jako vlastně to, že vyděláš si tím, že to nabarvíš a máš ten content, který ti jako vydělává. Jo. Jako určitě, to si myslím, že je důležitý faktor, no. OK. Ještě něco k motivaci máš? Já si myslím, že by se určitě dalo ještě hodně co říct k tomu, ale mě prostě teďka nenapadá. Ono je to taková hodně jako psychologická hra sama se sebou, že jo? Protože každý by se měl trošku nějak znát a vědět, co na tebe funguje. Jo, jestli prostě na tebe funguje, že si dáš po Mariňákovi kousek Kinder čokolády, tak jako a bude ti to fungovat, tak good luck, ale asi bych si možná udělal dvoukřídlý dveře, protože až doděláš armádu, tak s nima neprojdeš, jo? Ale jo, jakoby... Já si třeba nejsem fanoušek tady z toho, jako... Já jsem fanoušek toho se odměňovat třeba 10 Mariňáků a potom jeden hrdina. Takže se odměníš tím hrdinou. Ale jakože si dáš něco jiného než to barvení, tak to vlastně ty si říkáš v vozovkách, že ta odměna je něco jiného než to barvení. Jo, přesně tak. Máš pravdu, no. Je to takový, jakože máš ten jak je to slovíčko, chores, takový to, jakože že máš fakt tu práci, ten domácí úkol nebo to, co tě sere, a pak si dáš tu odměnu. Takže ty budeš jako mít ten shit, že budeš malovat, a pak co, pak si pustíš Netflix? Že prostě máš nějaký práci, máš nějakou práci, kterou si musíš odbít a až no, potom a to prostě jako nechceš, aby tam byla ta emoce jako za tím, že jako je to pro tebe nepříjemný. Jo, je to tak, souhlasím. Takže odměňovat se takhle něčím jiným, myslím si, že nedá smysl, nebo třeba. Jo, tak teďka budu hodinu barvit a potom si můžu dát třeba hru LOLka. No jasně, no. A to taky mi nepřijde úplně moudrý. Ne, to je potom jako, no, nevím. Že jako tím vlastně si říkáš podvědomě, nebo tomu mozku signalizuješ, že
ty máš radši to hraní toho lolka, než to barvení miniatur. Mě třeba zajímavě jako funguje, to máš pravdu, to úplně souhlasím, mě třeba zajímavě funguje, teď jsem to zapomněl, že jsem s tebou třeba ještě nutně souhlasit. No, ale funguje mi to. No, úplný okno, ale jako... Hele, třeba během toho barvení, tak ty říkáš, že sleduješ seriály, mm-hmm. Jo? A audioknížky poslouchám hodně. OK. Já jako by jsem tady z toho obecně fanoušek a myslím si, že to je fajn si třeba pustit podcast nebo tu audioknížku. Hlavně náš podcast. Hlavně náš podcast, ano. Nebo prostě i stream, nebo cokoliv, nebo hudbu. A myslím si, že to zpříjemní tu činnost. Ale existuje potom názor, že ty vlastně, když děláš takhle tolik těch příjemných činností naraz, takže potom ty si na to navykneš, zvykneš si na to a potom už z toho nemáš takový požitek jako předtím. A potřebuješ tam přidávat příjemnější a příjemnější věci. Plácnu. Takže ty třeba začneš barvit, potom barvíš s podcastem, tak to už je jako fajn, že máš teďka dopamin z těch dvou činností. Ale to by to nestačí. Musíš teda si pustit podcast a k tomu si dát třeba ještě Monster Energy Drink. A co, a za 10 let bude pod tím stolem sedět ta holka, abys měl všechno? Jakože... Třeba. Okay. Ale jakoby tím chci říct, že vlastně jakoby čím víc nabaluješ činností takhle na sebe, tak potom jakoby ta první činnost, jádrová činnost, ta první, tak... Ztrácí na té důležitosti a už tě nebaví tolik, jako kdybys to dělal od začátku až do konce jenom tu samotnou činnost. Jo? Takže... pokud vy se třeba načapáte, že dokážete barvit už jenom s podcastem, nebo jenom s audioknihou, jako neříkám, že to nutně překročilo nějakou hranici, ale dával bych si na to bacha. Zjistil, co je v tu chvíli pro mě důležitější, jestli audioknížka nebo to barvení. Přesně, a jako zkusil bych třeba barvit bez jakýhokoliv jiného podnětu. Jo, prostě sám, třeba nějakou fakt jako hodně potichu, klidnou, klasickou hudbu, to je tak jako všechno. Já jsem si vzpomněl, co jsem chtěl říct. Hmm. Já ještě mám takový jako pár věcí, které mě třeba jako pomáhají, když po nějakém větším projektu potřebuju znova nějak jako nastartovat a probrat se. Tak já si třeba vezmu nějakou klidně velkou bistu, to je úplně jedno, a řeknu si, že si na ní něco namaluju. A pro mě bude důležitý to, že na ní maluju oči, whatever, třeba. Hmm. A ten zbytek je mi vlastně jedno. Takže já si užiju ty oči, ten zbytek tak jako naskečuju a tím to třeba pro mě skončí. Třeba na pořád. Ale ten úspěch tam je a to, že mě to jako bavilo a to, že tomu stačil třeba jenom ten večer nebo dva nebo víkend, je pro mě strašně důležité, že to nemusí být všechno namalovaný do topu a že to není všechno na soutěž, ale že to potom, aby mě to bavilo. Mm-hmm. Takže třeba tohle to občas dělám, nebo si moc mi nefunguje, když si řeknu, že tohle nabarvím jenom s kimérama. To mě strašně sere, to mi pak podkopává nohy. Okay. Ale třeba mě funguje, že něco nabarvím s limitovanou paletou. Že vezmu třeba jenom cmyk paletu a nic víc. A jo, si to jenom pro objasnění, co je CMYK paleta? Ty krásu. Cyan, což Cyan, je nějaká tyrkysová. Jo, tyrkysová. Yellow je žlutá. M je magenta. Magenta je tam. To nemá ani český název, že? Nemá. A K je... Co je Káčko? No to je jedno, to reprezentuje jako tu černou, že jo? No a k tomu máš, většinou si k tomu dáváš bílou černou, že jo? Takže máš tyhle ty tři a bílou černou. A vezmu třeba nějaký malý model herní, ideálně, aby to nebylo z nějaký armády, aby tě nesralo, že jakoby bude úplně jiný. A ten si namaluju za jeden večer. A nebo si dávám časový okno na něco. Zajímavý. Takže si vezmu, třeba jsem takhle dělal toho elfa s takovou tou korunkou v té zelené roubičce, takovou malou bystičku. Tak tu jsem vzal a udělal jsem ji třeba za 3 hodiny, protože jsem si řekl, mám 3 hodiny, chci si zkusit pleť a bude to jako rychlý, bude to zábavný a udělal jsem si prostě elfa. Hmm. Nebo tu čarodějku v tom obraze, co jsem měl ve Frankfurtu, tak to jsem udělal za den. Jo, jsem si řekl, že mám jako den a že si chci jako pobavit a že potřebuji, aby to bylo hotové. Udělal jsem si za den. Takže mě jako i pomáhá po nějakých větších projektech nebo po nějakých složitějších věcech. Nebo když se mi do toho třeba díl nechce, což samozřejmě máš takový to coming and going, že jo? Máš prostě, já mám někde nějaký pík, kde maluju strašně moc a třeba teďkon jako jsem maloval za poslední, nevím, měsíc a půl, 4 hodiny. Možná víc. Ale víš, jako že prostě nemám jako ten, že bych maloval každý večer, tak když se do toho chci trošičku dostat,
tak si vezmu nějaký takovýhle projekt, na který mi nesmí tolik záležet, ale který musí být něčím limitovaný. Buď třeba barvy, nebo tím, že je to nějaká daná věc, může to být třeba jenom čepel, že prostě vezmeš nějakou velkou 3D tištěnou čepel, tam mám třeba zrovna z toho elfa, a udělám si na ní to NMM, a pak ji jako klidně vyhodím, nebo si někam dám na dno skřínky a je to jedno. Tak to mě jako třeba pomáhá docela. To je fajn, to je fajn. Já ještě přemýšlím, že mě taky pomáhá, když se obklopuju celkově těma miniaturama a tím hobby. A to ve smyslu, že se s tím setkávám, kdykoliv třeba scrolluju na Instagramu nebo třeba na Facebooku. Jo. Jo, že jsem v těch skupinách, kde lidi barví a postujou, že jo, nějaký svůj progres, tak třeba ne každý o to motivuje, třeba postovat svůj progres, ale třeba vést si nějaký profil a postovat to tam nemusí být špatná motivace. A já v podstatě kdykoliv otevřu Instagram, tak tam mám dvě věci. Buď tam mám miniatury, a nebo tuleně. Tuleně? Jo, tuleně. Vlastně mám tam ještě psy taky. mě tam teď začaly lítat vidry, nevím vůbec proč. Takže já tam mám miniatury, psy a teď jsou tam nově vidry. No prostě miniatury a roztomilý bullshit. Jo, to je jako jediný druh obsahu, který já sleduju na Instagramu v současné chvíli. Takže to bych taky jako doporučil, jo? Jestli jste vy závislí na sociálních sítích, což jako dneska v podstatě každý je na nějaký... Asi jsme na nějaký úrovni. Do nějaký míry. Tak jo, jako v pohodě, ale je lepší si tam... tam sledovat ty profily, které se zaměřují na miniatury, jo? Protože mě právě jak jsi říkal ty s tou inspirací, mě motivuje to, že já tam vidím model, ten je nějak nabarvený, třeba tam má nějaký zajímavý světelný efekt, a já si řeknu, ty vole, já mám přesně model, který mám tady mezi tou hromadou nenabarvených modelů, a přesně tenhle efekt bych tam udělal. A třeba začnu ten model rovnou barvit, jo, stejným způsobem. Já mám ještě... Mě teda jako to bude teď znít jako řítilezectví strašný, ale mě třeba motivuje i, že děláme ten podcast, což je jako, to vám asi nepomůže, ale, ale nezačínejte podcast, protože už jsme vyhráli, máme 9. díl, že? Ale pak mě samozřejmě motivuje, že ti píšou ty lidi a ptají se tě na ty věci. A ty, kdybys jako to nedělal, nebo se na to vysral, nebo ztratil všeobecný přehled, tak jim neřekneš, že já nevím, teď už ty Army Painters jsou méně na hovno, než byly před rokem. Víš, jakože mě jako baví, že se ty lidi ptají. A... To znamená, že tě to baví, protože mě to dřív taky bavilo. Tak počkej, mě to baví, máme kolik? 690 tady followerů na... Mě to jakoby taky baví. Má to 675. Své, má to své ale. A to ale je, že většinou ti lidi se ptají furt na stejné věci, jo. Což znamená, jaký skurvený štětec si má kdo koupit, jaký jsou nejlepší barvy a podobné věci. Jo. Ale na to jsem strašně rád, že tyhle ty věci už jsme pokryli tady v rámci jako podcastu a na to já budu posílat link na ten podcast. Nice, to jsem měl taky udělat, ty vole. Na to prostě jako, halo, tamhle máš barvy, tamhle máš věci a tady máš odkaz, děkujeme. Ptej se na cokoliv jiného, takže třeba dneska tady kolegovi s kamenožroutem jsem odpověděl, protože to byl specifický dotaz, jak má něco udělat. Super, rád. Ale kdyby mi někdo napsal, jaký si má koupit štětce, jak mu pošlu podcast na buď na náš podcast, na tvoje video, nice, nebo na nějaký moje starý video a hotovo, tady. Děkuju. No, jako... Ptají se mě na oleje. Potom, co jsem udělal ten workshop s těma olejema, tak se mě kluci ptali na oleje, přesně. A co si teda mám ještě koupit? A já přesně mám ten nákupní seznam na videu. Tady máš video. Nice. Nice. Takže... Máš tam affiliate linky? Ne, nemám, tak tam, víš co, Čechy. A tak stejně můžeš mít affiliate linky, jako, i když jsi Čech, to nevadí. No ne, ale tak to je tak malinký ten, že nemám tady 200 tisíc followerů. Jako jo, jako možná bys z toho dostal třeba pár stovek, no, měsíčně. Asi nestojí za to. OK. Takže motivuje ta komunita i jako zpětně mě, když pro ně něco jako děláme, nebo když k tomu děláme něco, nejenom to barvení. To mě jako... Já si myslím, že ta komunita obecně jako lidi může motivovat. A to je právě, proto hodně lidí sleduje streamery, youtubery, proto je v těch skupinách na Facebooku, že jo, a tam postuje svůj progres. Tak jakoby, i bych znova zdůraznil, že pokud vy si chcete třeba udělat vlastní profil, kde vy budete sdílet svoje portfolio nabarvených miniatur, i kdybyste barvili jenom armády, tak podle mě to může být taky zajímavá motivace. Jo, rozhodně. OK, já si myslím, jako za mě si myslím, že jsme to probrali docela dost. Mě by zajímalo, no, co motivuje ostatní.
Já bych fakt chtěl vědět, jestli je třeba ještě něco, nějaký trik nebo něco, co na někoho funguje, a my jsme to tu neřekli, protože bych to fakt akorát přečet, takže do komentářů. Děkujeme. Určitě dejte nám komentář, co motivuje vás, jestli máte nějaký rady, typy a triky, a nebo třeba i rady, typy a triky, a co se týče toho vybavení, co máte za vychytávky, abyste mohli co nejdřív barvit od té chvíle, co se rozhodnete barvit. Ale tohle mě třeba strašně baví, protože my si upřímně žijeme jako prasata v žítě. Ty máš studio, já mám pracovnu a jsme v pohodě. Ale a jako není velká frajeřina koupit si dva stoly a vole, žebřík na barvy. To jako zvládneš, když máš tu místnost. A mě pak baví, když někdo vymyslí fakt nějakou jako vtipnou věc, že to udělá na tom malém prostoru, a třeba právě ten týpek s tou věcí z té IKEA, prostě úplně super. A já si dokážu živě představit, že měl nějakou frajerku, která nadekorovala celý ten obejvák. A on si do toho tak jako nacpal tohle. A není to tam jako vidět, takže jí to jako nesere a on si k tomu sedne. A takových věcí já jsem viděl na internetu prostě hromadu. A mě baví, když to někdo takhle jako vymyslí. To je fakt zajímavý, no. A jako prostě je to mnohem šikovnější, než abych já, abych začal barvit, tak měl prostě někde v krabici lampu a musel ji rozkládat, no, jak odsad, že jo. Takže určitě, 100%. Možná proto je dobrý třeba i založit tu skupinu na Facebooku. OK, tak teď jsme lidi... si to ještě tak jako potvrdili sami sobě. No, protože lidi by tam mohli postnout své obrázky toho jejich barvícího místa, že jo? Dobře, no, tak to asi uděláme. Jako není to takový sraní, takže v poho asi. Když už máme mail, tak už máme na co to zaregistrovat. Máme mail, ale tomu nestíháme se pořádně věnovat, jo? No. Nebo jako máme, ale neodepsali jsme všem. OK, ještě něco k hlavnímu tématu jsme asi vyčerpali úplně všechno, co mě napadlo. OK, třeba nás ještě něco napadne a třeba si to zopakneme, to téma, uvidíme. Novinky? Novinky. Dneska je 14. To znamená, že za 3 dny vyjde tenhle díl, pokud se něco neposere, jak to tak občas bývá. A zítra 15. teda konečně vychází báječný Kickstarter od Kimmery. Tleskám, budou nový barvy, to máme rádi. Potřebuju nový barvy, strašně je potřebuju. Tentokrát se jmenují nějak jako Velvet nebo něco, takže vůbec nevím, co mají dělat, ale... Já jsem viděl od Benchyho, jestli ty taky viděl náhodou. Uh-huh. On navarvil nějakou bistu, nějaký ženský, to tak jako... Naskečoval. Ježiš, to je tak vtipný, jo. On řekne, že to naskečoval, že to je jako hashtag fuck smoothness, jo, že prostě sere na to, aby to bylo hladký. Jako ta věc je hladší než 90% všeho, co vidíš na internetu, jo? A on řekne fuck smoothness. Tak to je takový oxymoron prostě, vždycky, když on něco takového postne. Já když jsem od něj měl toto feedbackový video, tak on tam v tu jednu chvíli, ne, to, když jsem byl v té WhatsAppové skupině, tak on tam v tu jednu chvíli, jako jsme se tam nějak psali s těma klukama a s tím Chrisem a se všema těma jako super painterama, a on tam říká, no tak to je jasný, že vy to budete blendit, vole, 4 hodiny, já to dám za 15 minut, to už je pak skill. Jasně, hajzle. Takže jo, on to má jinak, no. No, ale každopádně teda neviděl jsem. No a on právě tady z tu miniaturu barvil těma velvet barvama. A vypadá to docela pěkně. Okay. A měl limitovanou paletu, měl snad 7 barev. Hele, já to najdu. A ty teďka... Já to najdu a ty to se musíš dát. Prostě. Ale nebude to nic těžkýho, protože je to na profilu Benchyho. Hele, je to... Já nevím. Jako je možný, že pokovat ty... No, barem... tohle je ono, to jsi neviděl? Jo, to jsem viděl. No, že to je prostě jako... Fuck smoothness. Jako, že to není nějak jako natvrdo naskečovaný, no, je to docela jako hladký, ne? Je, no. Nebo jako... Není to jako můj inkuba, ale jako je to prostě super, jako neřekl bych, jo, tady to musí vyhladit chlapec, vůbec, jako. To je hele hajzl. No. Hele, jestli bude nějaký jako fakt dobrý... 3,5 hodiny tohle barvil. No, to je přesně ono, debil. Jestli bude nějaká jako dobrá cena, nebo fakt dobrý důvod si koupit ten základní set, tak si ho možná koupím. Ale co mě na tom Kickstarter... A co je tam jako ten selling? No to je právě nevím, právě potřebuji počkat na zítra, až bude ten Kickstarter. To my nevíme, jako v čem je ta originalita těch barev. Ne, jo. Jsem to moc nehledal, jsem řekl, že počkám na Kickstarter, uvidím tu cenu a pak si budu hledat originalitu těch barev. Dobře. Ale budou tam nový štětce, což jako potřebuješ, to jde ruku v ruce. Ale počkej, teď tě překvapím, netušíš vůbec jaký. Syntetický. Štětce od Kimmery. Wow. Takže budou stát tak jako baťoch. Yeah. A budou to prostě syntetický štětce, takže gratuluju. Ale budou tam 3 akademický bisty.
Ta jedna není moc akademická, to je takový divný upír. A není tady to jedna z nich? To je možná ona. Já si totiž nepamatuju tu třetí. Myslím, že tam mají být tři. No. Je tam takový divný upír s takovým jako hodně, hodně jako specifickým ksichtem, který jako hází jako, jako takový dost... Jo, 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 je to tak, hele. Jsou tady ty tři, viď? No, no, jo, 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 a ten upír je prostě mega divnej. Hmm. Ale ten, ten týpek v tom brnění je jako fajn. Počkej, jaký upír? Jo, takže to jsou čtyři bysty. Čtyři dokonce? Jo, jo, jsou to čtyři bysty. Zajímavý. Takže budou čtyři bysty evidentně, budou nějaký barvy, které nevíme, proč jsou special, a budou velmi special, mega předražený, vole, fucking syntetický štětce. Já jsem díky tobě odolal a nekoupil jsem si ani ty jejich přírodní štětce, co mají nový, takže já nevím, jak moc jsou dobrý. Mně teda přijde zajímavý, že mají aspoň jiný tvar ty nový štětce, co vydali předtím. Už jsou to ty jakoby trojuhelníčky, mm-hmm. Že by to mělo být cool. Hele, lidi to určitě nakoupí, ale já jako, mě to nic neříká, já mám barvy, s kterýma jsem spokojený, štětce, s kterýma jsem spokojený, a teď už je to jenom otázka víc a víc barvit, no. A myslím si, že hodně lidí to takhle má, takže... Takže nehledejte nutně nejlepší barvy na světě, stejně žádný nejlepší na světě nejsou, ani štětce. Jakmile máte dobré štětce, jste na ně navyklí, tak nepotřebujete nic řešit za mě. Takže asi jako jediná novinka, o který vím, je zítřejší Kickstarter. A furt nevím, jestli moje už po třetí opakovaná novinka už vyšla na Kickstarter, myslím si, že stále ne, což jsou ty knížky. Art of blabla. No. Mm. Takže ty ještě nejsou, podle mě, se jako nic nezměnilo. Na ty teda čekám daleko víc, protože mám jako uvolněné místo v knihovně, že bych tam jako jednu až všech 12 mohl dát. Dobrá. Já teda žádný novinky nemám, protože se ve světě barvení miniatur podle mě nic významného nestalo. Ale co jsem chtěl probrat takhle na závěr, takže bychom mohli mít už nějaký hosty asi. Já jsem si říkal, že bychom udělali 10 dílů bez hostů, aby jsme věděli, jak nám to tady bude fungovat. Už teďka víme, že jsme úspěšnější s tímhle dílem než 50% všech ostatních podcastů. Což je dost dobrý. Za což si gratulujeme, ano, takhle. Děkujeme. A Davy šílí. A po tom 10. díle, což vlastně právě vychází po 10. díle, to už bude po kontrastu, bude, tak to bychom mohli asi oslovit nějaký zkušenější a známější nebo známý barvíře. My bychom mohli mrk to udělat přímo na kontrastu a mohli bychom tam všechny tyhle ty kluky, minimálně tři, co víme, že tam budou, tak se jich zeptat. No to určitě, to já jsem takhle myslel. Takže bychom jako mohli postupně. A mohli bychom se zeptat třeba nějakých jako větších věc, bude tam Erik Svensson. No, tak to by asi nebylo v češtině, že jo? To nevadí, tak tomu uděláme titul. Hele, ale já si myslím, že... To myslíš jako vážně? jako takhle, já si myslím, že... Ty si myslíš možná, že ne, ale já si myslím, že by třeba byli ochotní. Já si myslím, že asi jo. No, že třeba, jestli znáš podcast Mini Matters? Ne. Neříká ti to nic? Tak to je taky, mělo to strašně dlouhou dobu, třeba pod 2000 odběratelů nebo tak. A... bylo to teda v angličtině a měli tam taky hvězdy. Hele, a to, tak jako no joke, co kdybychom to udělali a zkusili se zeptat. Tohle je mimochodem náš produkční proces, vítejte v něm. Tohle je naše nová kolonka. Náš brainstorming. Produkční proces. Protože ty lidi se prostě nemusí vozit fyzicky, jako sorry. A normálně to uděláš online. No to si myslím, že ztrácí to kouzlo, když to uděláš online. Tak jako jasně, rozumím, ale nevím, jestli když řekneš Svinsnovi, hele kámo, můžeš na 3 hodiny přijet do Prahy, nic ti za to nedám. Jestli jako přijede. Tak možná Svinsen ne, ale třeba Natalie Oráč. To by mohla, no. Třeba, já nevím. Ona je Polka, ne ještě? Jen, může přespat pak tady u vás. nevím teda. Kdyby to byl Bančí, tak ten to vyžaduje vyloženě. Přesně tak, kdyby to byl Bančí, jak ten to vyžaduje. Jo, ale mě by zajímalo, proč jsem to jako nadhodil, jestli by to zajímalo tady naše kámoše, naše věrné 675 diváků. No vlastně já jsem to nahodil úplně ze stejného důvodu, jo. Mě by zajímalo, nebo nás by zajímalo, jakýho hosta byste vy chtěli tady vidět a slyšet, protože my bychom si ho tady pozvali, museli bychom teda koupit ještě jeden mikrofon navíc. To vůbec nevadí. Když tak jakoby číslo účtu bude v popisku u videa. nebo PayPal. Jo, přesně. Transparentní účet olizovačů.
ať už je to třeba Lukáš, tak jako by s Lukášem už více méně počítáme. Jako vlastně počítáme. A, nebo jako kdokoliv do vás napadne. Ale přesně, když by vás napadnul někdo i jako mimo naší sociální bublinu, a třeba někdo, kdo, anebo byste vy někdo měl nápad, že nám máte co říct, a já nevím, mě zrovna tyko napadnul, může to být nějaký barvíř historických modelů, aby jsme tady měli fight, a nebo to může být nějaký hráč Warhammeru, který hraje pravidelně nějaký velký turnaj. Nemusí to být přímo jako barvířská hvězda. Ne, určitě ne. Takže to bychom byli rádi za nějaký tip. A k tomu bych se právě ještě jako dal pod otázku, jestli by vůbec někoho online rozhovor v podcastu s někým jako je Erik Swinson nebo někdo takovej v angličtině vůbec zajímal. Protože my jsme furt jako český podcast, o to nám jako jde, ale bohužel jako některé věci v češtině nejdou, tak jestli vůbec se o to máme snažit, to bych jako asi... No, ono jde potom udělat, že bychom to udělali normálně v angličtině, udělali separátní kanál a tam to nechali v angličtině, no a pro nás bychom to nějak přeložili, no. Tak my bychom mohli jako tomu napsat... Ale hele, to bychom nechal bych to k tomu dotazu, bych to nechal u té otázky, a až nám tři lidi napíšou, že to rádi uvidějí v angličtině, tak se nebudeme muset řešit další podotázky. Souhlasím. OK. Takže já si myslím, že je super. Za mě to je jako všechno. Za mě taky. 9. díl končí a teď jsme prostě jako hvězdy. Jo, počkej, není to všechno. Povídej. Víš, co potřebuje, a to bude v popisku videa. No, co? Já teda teď doufám, že se fakt jako nestrapně. Počkej, já se No to jsem zvědavý, co tady vymyslíš. Já se musím podívat, jestli to ještě jde. A co tam máš jako, nebo? Ne, počkej si. Nějaký event, nebo? Ne, to není event. Já bych tady chtěl naše posluchače o něco poprosit. Jo, tohle, OK. Ale já nevím, jestli ještě půjde. Jestli ne, tak to nevadí. Tak příští rok. Nejde to? Ne. OK, tak my vám jenom tady vyspojujeme, že šlo o podcast roku. Přesně tak, a šlo hlasovat do 6. a 17. teda vyhlášení. Takže my máme teď za sebou jako první start, takže bychom chtěli příští rok, abyste pro nás hlasovali jako podcast roku. Což samozřejmě nevyhrajeme, ale kdyby jsme se tam někde objevili, tak by to byl velký mem, protože by tam byly takový ty jako vlevo dole, víš, a opravdový zločiny. A tam by byly ty olizovači štětců, který by olizovali ten chvost. A bylo by to úplně mega dobrý prostě. Jo, třeba bychom se dostali na afterparty, tak. Jo, přesně, ale víš co, ono by se to třeba jako, stačilo by se objevit v tom výčtu, tak to by bylo strašně vtipný. Jo, protože jo. Fakt bys měl ty vážný prostě tu standa show a tak. A prostě pak bys tam měl nás. Jako olizují štětce, to bylo super. Jo, to by bylo cool. A hlavně teda, já počítám, že my děláme tady ten obsah i z toho důvodu, aby jsme to trošku popularizovali. Přesně tak, si myslím, že, hele, kdyby se v prime timeu, já teď nevím, kde to bych se musel podívat, kde to běží potom, to vyhláš, že to běží normálně na nějaký online televizi, nebo jako má to i dokonce jako party a předávání cen a všechno tohleto. Myslím, že to běží na Seznamu možná. Mm-hmm, okay. Tak kdyby se jako někde na takovýhle jako komerční televizi objevilo prostě olizovači štěců, tak si myslím, že, ty vole, já nevím, 5 z 10 lidí si na to klikne, protože je kurva zajímá, co to je. No a nám by to mohlo pomoct v tom, že bychom posunuli to hobby mezi lidi, o kterých o tom třeba vůbec nevědí. No, sto pro. Což by bylo jako super. Takže příští rok, přesně o 14 dní dřív, budete hlasovat pro nás a bude to skvělý. Jo, to my vám dáme vědět. Zatím je tam jeden hlas, já ho tam poslal. Nice. Takže tak. OK, takže od nás všechno. Mějte se pěkně. Mějte se fajn a v příštím díle čau. Mějte se, čus.